Moonstone je hra na Amigu. Geniální věc. Na třech disketách. Hrál jsem to naposledy asi před 15 lety, tak jsem zvědavý, jak to dopadne teďka. Musím tady přesunout okno. Už se něco děje. Dokonce jsem si nezapomněl zapnout obraz. Jak to vypadá? Radši zmenším, protože on je natažený původně. Pak to teprve upravím na finální velikost. Tak. Necháme si tam i intro. Nějaký rychlý titulky. Je to dobře. Já jsem si to pustil na Amize 1200. I když je to asi na 500, ale ono to bude líp stíhat. Doufám, že to není nějaký zrychlený. Zdá se mi to nějaký moc rychlý. Ale to nevím, uvidím, jak teď půjdou. Jo, tak je to asi v pohodě. Takže tady jdou nějaký druidové. Začnou tam něco vyvádět. Já vlastně ani nevím, o čem to je. Já jsem to hrál, když jsem neuměl vůbec anglicky. Vůbec jsem nevěděl, co k čemu je. Ani jak se to má vlastně vyhrát, co se tam má dělat. Ale nakonec jsem to nějak udělal. Ono to i tak jako nenápadně řekne, že to člověk dohrál. Ale stejně jsem tam nepochopil polovinu věcí. A to nevím ani teď a ani na to nepřijdu, protože myslím, že se tam může jít do nějaký věže za nějakým dětkem. Ale když se tam přijde jenom nějaký čas, tak on mi něco dá nebo se mnou něco udělá, to nevím. Tak ten tady něco zakouzlí. Ale nic extra se nestane, ne? Nebo co? No, rytíř, to budu asi já. Požehnámi. Druidové poslali nejlepší rytíře do Stonehenge a dostali za úkol něco s tím Moonstonem, nějakým měsíčním kamenem něco vyvíst. A mám, myslím, dát nějak dohromady nebo co. Sehnat jeho kousky a pak ho právě spojit do jednoho a vyrobit z toho Moonstone. Disk B. Dáme disk B. A zmáčknout. A to se, myslím, musí udělat právě, když už mám všechny ty kousky, tak musím někam zajít. A o úplňku tam vlíst do toho Stonehenge nebo něco takového. A to jsem právě vůbec nevěděl. Tak jsem tak náhodně jenom tak chodil, až najednou se stalo to, že jsem to dohrál. Tak, no tedy až pro 4 hráče, že jo? 1, 2, 3, 4. Já si dám pro jednoho a budou tam 3 nepřátelé. Krev zapnutá, tady nějaký zkoušky, to nechci. I když je tam hodně chmatů, ale to zjistím za jízdy. Vybrat rytíře. Takže buď si vemu tady toho, ten začíná ve obilí. A nebo tady ty další, tenhle ve skalách, tenhle nevím kde, asi v lese a tenhle v bažině. Asi vemu za modrýho. Pomenuju se. No a je to tady. A já si teďka doufám, že už si můžu zvětšit ten obraz. Protože teďka neubíhá čas, aspoň myslím. Jenom když se hýbu. Doufám, že až tam bude boj, takže zase mi to nepřemění velikost obrazu. Takhle hezky naladím. Tak. Očka, abych mohl ještě trošku víc. O ten centimetr. Tady to může být úplně na kraji. Tak. Je to ono. Takže já jsem tamhle nahoře, vlevo. A jsem v nějakým, na nějaký oblasti, která je teďka označena. A já jak chodím, já mám určitý dosah.
A ten dosah, nevím, tady to nikde nic nepíše. Ale já jdu a až mi dojde, tak přestanu jít a začnou hrát v ostatní. A tam jsou různý věci, různý města a takový ty dva šutry s velkým šutrem nad sebou. To jsou nepřátelský místa, které můžu vymlátit. A teda můžu chodit. A když vlezu tady do toho, tak co? To není to nepřátelský místo, ne? To je to menší, jo. Tohle je co? Vlezem tam. To je můj profil. Tady já mám sílu 1, konstituce, to nevím, co je. Endurance, to je výdržnost, životnost. Zkušenosti, zlato 10, životnost 20 z 20 a tady mám 2, 4, 5 životů. Tady můžu házet čipky, meč, takovejhle longsword a nějaký základní brnění. Když zajedu tady na ten sloup, tak to je exit. A to znamená, jako proč se tady sám sebe prohlížím, ježíš, on hraje už nepřítel. Jo, protože já když někam vlezu, tak ono mi to taky sežere, to chození. No, takže jsem... Že oni jdou, oni nejdou cíleně po mně další den. Ale když něco mám, co oni chtějí, tak po mně už jdou. A můžou mi to ukrást, když mě zabijou. Tak já si vlezu teda sem a tady někoho zabijem. Jo. No ale počkat, jak to, že já jsem se podíval na sebe a nevlez jsem do té... Já tam chci vlíct jedna dám. No tak tady to prostě ukazuje mě, no. To je jako vesnice, jo, tohleto. Doufám, že jsem vyplýtval asi celý den. No samozřejmě, no, tak já prostě nikam nedojdu. Už to nevidím tak růžově. A přes hory se chodí pomalejš. Teď to bylo vidět, jak on šel lesem, tam se jde taky pomalejš. A jak vyšel na planinu, tak najednou zrychlil. Takže já už jdu tady bojovat. Ten vypadá tady ten dole, že jde po mně. No, doufám, oni se taky občas zabíjí mezi sebou. Takže vlezeme dvojkou do nějakého. Tady budou prasata. Cčko. Zřejmě tady budou prasata, které mě budou zabíjet. No jo. Támhle tu bednu chci, až je tady pozabím. Tak pojede zprava. Sakra, jsme se sekli oba. Sakra, to asi nebude nejlepší strategie. Já zkusím jiný chmat. No, bylo lepší. A, z druhé strany. Já už blikám, to znamená, že brzo umřu. Jsem to nestih. Ne, to nebyl ten chmat, který jsem chtěl. Počkat, já teď takhle. No, dobrý. Ještě jo, když jsem začátečník teprve, nechte mě žít. Dobrý. Tak pojď. Tak. Ježišmarja, kolik jich tam je? Já myslel, že na začátku tady bude tak 1, 2, 3. Ale jsme se zabili navzájem. Už konec, prosím vás. Dobrý, já si tady udělám postoj. Tak. A teďka to tady můžu vybrat. Takže 28 peněz. Mňam. Co je tohle? Klíč. Někam. Tak si to vemu. Tady jsou nějaký kouzla. Svitek a akvizice, jo. To je tak, počkat. Není to kradení od ostatních, to vypadá jako ucho. Myslím, že to, co vypadalo jako ucho, to, když se použilo, tak jsem pak od kohokoliv z těch hráčů mohl ukrást, co chci, jednu věc. Svitek Virmu. To nevím, co je. Vyzkoušíme pak. Takže já jdu ven. Takže tady jsem to vymydlil. Sakra, oni si nějak nebezpečně... Hele, už to otočil. Viděl, že jsem silnej. Kam jde, nahoru, tam nic není. No a jak já se podívám sám do sebe, když nechci teďka, bych chtěl jenom, já jdu pryč, radši odsaď. Zmáčknu nic, mezerník. Tak. Kdy mám životnost 8 z 20, no. A jak já se vyléčím, to teda nevím. Zkusím použít tady ten svitek Virma. A teď, aha, tak to bude asi kradení. A nebo jenom se můžu podívat, jak vypadají oni. Sir Dwine. Můžu mu něco ukrást, když on nic nemá. Jsem právě nechtěl používat to kradení, jestli to je náhodou tamhle, protože oni teďka ještě nic mít nebudou. Další rytíř.
a další, no, nic nemají. To jsem se jenom podíval, ale zkusím ho stejně ukrást třeba, no, že když nic nemají, tak jim nic neukradnu, peníze, jestli to jde. Nejde. Šipka, já mám maximum šipek, takže to ani nezjistím, jestli to bylo. To je asi podle mě jenom koukání se do nich. Tak dobře, jak jsem se podíval, že nic nemají, no, dobrý. A můžu pokračovat dál. Tady nějaký městečko, jak si sem vlezu, třeba mě tam vyléčej. Město Highwood. Takže Merchant. Něco koupíme. Jak to tady vypadá, vůbec ani nevím. Jo, jenom takhle. Já mám 38 peněz, takže asi lepší meč by to chtělo možná. Za 10 jenom, jo. Akorát, že já nepoznám, jestli je lepší. Jo. Každopádně to, co mám, to bude asi nejhorší. Za 25, hele, tenhle ten. Claymore. A brnění, to by spíš chtělo. 30, 50, 75. Nevím, můžu to prodat? Tohle asi nemůžu prodat. To bych pak neměl nic. Já si koupím... Kdybych si koupil brnění, asi to bude lepší. I když já potom můžu někde najít. Ale jo, koupím si ho. Tak, máme brnění, jdeme pryč. Co tady je dál? Taverna, hospoda. Tady můžu hrát kostky, to je jediný, si z toho pamatuju. Takže já mám 8 korun, tak prohrajem všechno. Sadím 5. Jedu. Co? No. Mám 3, no, protože jsem nehodil 3 stejný. Asi. Tak ještě ty 3 koruny prohraju. Nic. Hele, léčitel. A sakra, to jsem se měl podívat dřív. Nejdřív jsem si to měl všechno přečíst a pak vybrat. No, teď, protože on za to bude chtít prachy, že jo, aby mě vyléčil. Chceš vyléčit? Mám nejlepší kořínky, všelijaký blbosti. No, chce prachy. Bude ti stačit 0. Nemůžeš mi pomoct. Parchant jeden. A tady něco. Hele, co to je? Aha, tak to jsou kouzelné věcičky. Jo, tohle je svitek nějakého ptáka, že můžu lítat po mapě rychle. Velký přesun, tohle to mám. Cože? 52 korun. Co kdybych to prodal? Za 26. A to bych se mohl vyléčit. A hele, já už se léčím, já už mám 18 ze 30. Tak asi časem se léčím, tak to asi nepotřebuji. Tady máme, jo, tohle jsem použil za 40, tohle to je co? Nějaký její gem vidění. Tady máme léčení. Tady máme nějaký prsten ochrany za 40. To by mě možná zvýšilo ochranu. Talisman, ten nevím, k čemu je. No, tak... Já mám peněz 0, tak asi to nechám bejt, no. To je dobrý, takže já jdu pryč. To mi sežralo všechen... Nesežralo. Můžu jít dál? Takže já jdu napadnout asi tady další prasata. Doufám, že mě nezabijou teda. Teďka už mám to brnění, ale ještě nemám vyléčení úplně. ZBčko. Tak pojďte prasáci. Ježíš, to nejsou prasáci. Čekaj, můžu takhle na dálku píchnout. Tak. Krvotrysk. A pojď další z druhé strany. Tak. Tady to neměl stihnout do mě seknout. Tak. Ještě různý jiný chmaty. Šipku. Já si tady zkouším chmaty. Tady na ty takhle. Dobrý. Počkej, já do tebe zkusím šipku, jestli půjde ještě někdo. Já tady všechno vyházím, to ne? Tak, dobrý. Sakra, jich tady nějak hodně. Ze začátku jich bývalo vždycky jenom pár. Zdá se mi to nějaký... No ty vado, kolik jich tady bude?
Já jsem začátečník zatím. Musíte na to brát ohled. To není možný. No a tak si to vyberu teď a pak tam budou třeba dva. Ale i když ono, možná jenom je to tím, že neumírám zatím. Teda jsem teprve v druhé části. Je. Protože já, když jich tady třeba, jich tam třeba 8 a když jich 5 zabiju, umřu. Dobrý. A pak tam jdu znova, tak už je tam jenom ten zbytek. Tak možná to jsem si zaměnil s tím, že jich tam bylo. Tak. Prsten ochrany. Léčící lektvar. A životnost 35 z 50. Já mám dvě zkušenosti jenom, jo. Co to je za hodnoty? A tady máme zase... Tady máme lítání. Dobrý. Tak, tenhle už drhá. Tamhle nějaká věž právě. Nechoď na mě hlavně. Dobrý. Svíští si to do lesa. Tak, já půjdu to vymlátit ještě sem. Ježišmarie, jak to? Že to chce další disk. Když tam asi nebudou. Jo, aha. To záleží na tom, jaký jsou tam příšery. Takže teď tam byly ty sekerníci, takže teď tam budou zase prasata. Myslím, ty se načítají zimní diskety určitě. No jo, je to tady. No ale on to přežil, tohle píchnutí. Ale seknutí do hlavy takhle, to je účinnější. Tak ještě, já ho nepropíchnu. No, tak to jsem natáhnul pozdě. Sakra, s těmhle jsem vůbec neměl nikdy problém. Tak. Hele, tamhle mu kouká roh. On vždycky než vyjede, tak mu tam na začátku obrazu kouká roh. No, vždycky asi ne, ale někdy. Teď jsem ho neviděl. Na sakra. Teď tam kouká vpravo. Než vyjede poprvý teda. No, co jsem měl blbě. Musím připravit. Ten jede blbě, takže já odjedu. Tak, teď tady počkám. Doufám, že přeběhne i ten pařez. Nepřeběhne asi. Tak. Kouká někde roh. Neviděl jsem. Možná kouká vždycky jenom napravo. Jo, teďka kouká vpravo. Sakra. Pojď dolů. To je moc dolů. Teď to schytá. Zase neblbě. Co to je za blbý prase? Tak. Seš normální. Já se asi budu muset na něj připravit. To jsem se připravil blbě. Teď. Tak, máš to. Už jsem začal úplně brzo, ani ještě skoro nevyjel. Tak, dáme postoj. Jenom peníze, XP3. To mám za jeden boj, jeden exp, jo. 18,50, ta životnost, já bych se asi vyléčil. Radši jo, než abych chcípnul, tak já to použiju. Ani nevím, kolik mi to dá. Aha, teď to nepoužiju. Teď jenom kradu. A taky oni můžou taky do těch oblastí, kde jsou nepřátelé. A oni to tam můžou vymlátit. Takže když tam půjdu po nich, tak to bude jednodušší. Tak teď se podívám. A použiju 27 z 50. To je škoda. Ještě ne, ještě to nepoužiju. Budu šetřit, pak umřu a budu to litovat. Tak zabiju tady někoho. Doufám, že tam budou... Prasata, nechce to disketu, takže tam budou prasata. Tak pojď. A sakra. Vidím tvůj zub. Ne, to bylo pozdě. To jsem viděl, že bylo pozdě.
Kdybych měl lepší meč, tak by tohleto píchnutí dopředu stačilo, aby ho to zabilo úplně. Teďka ho to nezabije. Tak, ale teď už mě štveš. To je otravný prase. Já umřu. U prase ten ne. No teď byl zrovna v krásný mojí úrovni. Tak. Nechte mě, nech mě, nech mě. Dobrý. Prase. Zkusím takhle zaútočit, dobrý. Teď vlevo se zub neukazuje, jak tak koukám. To bylo těsný, ta zase je tam zub. Mimo úrovni. Zkusil jsem na schvál do ní takhle seknout. Kdyby mi to vyšlo. A sakra, už mi došla životnost. No. Vždycky, když už mám nula životnosti, tak on mě nějak dodělá. No. No. Kdybych si dal tu životnost, tak bych ještě žil. Nevadí. Tenhle furt leze někam nahoru. Do nikam. Sakra. Nejde, doufám, po mně. Ten parchant mě napad. A sakra. No to nejsem ještě připravený na takovýhle boje tady. Neměl by být ale složitý. Nesmím dělat blbosti. Ten vpravo fialovej. Jau. On to vykryl. Ha, ha, ha. No, už blikáš, co? Tak, a ještě ti useknu hlavu. A ještě ti takhle zapíchnu. Tak. Machroval a takhle dopad. No, sice jsem to schytal, ale jenom za 5 bodů. Já už mám životnost 50. On teprve 20. Lama. A počkat, nemám si rozdělit nějak ty body. Tady se nějak zvyšují ty body, ale to není asi za XP. Já nevím. On nic nemá, já mu nemůžu nic ukrást. Prachy mu ukradnu. Teď už by to mohlo jít. Jo, ukradl jsem mu 10 prachů. Mohl jsem mu ukrást ty nože, ale já je moc nepoužívám. Počkej, se podívám. Jo, sakra. Za XP si zvyšuju staty. A? Takže mám XP 0. A jak to, že tady není napsáno, za kolik expu si to můžu zvýšit. No, tak sílu jsem si zvýšil. To je fajn. Ještě tu výdržnost by to chtělo. Jo, já hraju. Takže já to tady domlátím. Ačkat, tamhle dole je Stonehenge v té džungli. Tamhle v prostředku... Ne, to je Stonehenge v tom prostředku. Tam se má dát dohromady. Tam je ten, myslím, boss hlavní a tam se má dát dohromady. Ten měsíční kámen, nebo tamhle v džungli, no to nevím. A vpravo nahoře je ta věž a vpravo dole je něco. To ani už nevím, co je. Tak já si tady dobiju ty prasata. S nima mám nevyřízený účty. Dáme si tam C-čko. Bude určitě poslední, že jo, který mě zahryzlo. Akorát dělá drahoty. No samozřejmě, že jo. 12 korun. Ale mám jeden exp. Nemůžu si zvýšit ještě sílu. Nebo výdržnost. Asi ne. Doufám, že mě nebude znova napadávat. Kam tamhle ten běží? Teď já nic nemám, co by chtěli snad. Akorát ten jeden klíč teda, no, nevím, jestli ho chtějí. A už zdrhá. Už se bojí. No, já, že bych tady domlátil všechny ty prasata, asi jo. No, tady asi prasata už nebudou, uvidíme. Bude chtít disketu, že jo? No jo, tak tady budou nějaký sekerníci. Bčko. Ale sekerníci jsou v pohodě. Pak jsou tam ještě kladivouni, ty jsou vlastně podobní. A pak jsou tam oštěpaři, no kopíníci, lépe řečeno, a ty jsou blbí. Ty mají větší dosah. Hele, ježišmarja, to jsou oni. Já myslím, že je to prase. No, tak to bude horší, tohleto.
Ne, tady na ty už neplatí tohleto píchání sem tam dokola. Au. No prosím, ne, ti tady jenom jeden. To bych chtěl moc, no, já vím. Cože? On je tady jenom jeden. He. On tady tudy asi přeběhnul předtím ten nepřítel. Ale to znamená, že vykrad bednu. Mm-hmm. No ale furt lepší, že se tady s nima nemusím mořit. Healing, healing. Tohle je něco novýho. Protekce. Budu mít protekci. Kdo přesto přeběh, abych ho šel zabít a okrást? Ale on jde po mně. On jde normálně po mně, já to vidím. A je tam drak. A ten nás už může pěkně zabíjet. Ten po nás taky nejde, ale když do nás nabourá, tak s ním bojuju. No. Ježíš, zase tyhle. Ne, to nechci. To není jenom postoj, to je i takový vyhnutí se útoku. Au. A nikdy jsem to nepoužíval. Používal vždycky jenom na postoj. To používá hlavně soupeř, když proti němu bojuju. No teď už tady jeden nebude, no, to je jasný. Au. Blikám. Neblikám ještě. Ještě je to dobrý. Stačí jenom 3 píchnutí do něj. Asi díky tomu, že jsem si zvýšil tu sílu. Tak, tady si nabagrem pořádný prachy. Léčení, protekce. A můžu si asi zvýšit nějaký XP. Ne. On mě nezahrys. On prolít kolem mě a nenápadně. Ten drak, ježišmarja, už tam letí znovu. Já nevím, jestli mě může napadnout, i když nejsem na řadě, to asi ne. No jasně, no, tak proto mě nenapadl. Tak já se tady zbytečně bojím, ale teďka jde po mně. Pryč. Fuj, dobrý, se chci podívat jenom takhle sám na sebe. A tady jsem chtěl tu protekci. Ne, nechtěl, já jsem chtěl tady ještě sílu nebo enduranci. Výdržnost. Tak. A potom, že bych si dal toto. No ještě nevím, k čemu to je, tak ještě ne. Mohl bych si zajít tamhle do hradu. A teďka už nemůžu přemýšlet dlouho, sakra. Do hradu něco koupit. Jdu si koupit něco do hradu. Protože mě napadne drák, když tady budu dlouho okounět. Tak, co pak bychom tady koupili? To je něco zajímavého ještě. Teďka už jsem bohatší. Pořádný meč. Ale zase, kdybych zabil draka, tak on, myslím, tam má ten úplně nejlepší meč. A jen 25 korun. By asi nebylo špatný. Já si to radši koupím. Tak, pořádný meč. Potom je tady ještě Broadsword. Ten nechci. Kdyby ho někdo měl, tak ho nechci. A tohle nejlepší brnění. 75. Tak na to nemám. Jsem si asi měl vzít to brnění spíš, že jo? Tak já něco prodám a ještě si na to vydělám. Kolik to stojí? Oni mi to neřeknou. Jo, já to tady nemůžu prodat, jasný. Oni mi řeknou jenom tohle. Neřeknou. Aha, to tady mi neříká ceny. Tady asi nejde prodávat vůbec. Jo, meč nemůžu prodat, to bych neměl nic, jasný. No a tohle mi neukazuje, protože to bych musel k tomu druhému prodejci, to je tady dole. Tady. Tak, tady prodáme hýlovátko za 10 korun. To je málo. Tohle mám dvakrát za 12, jo, cože. Protekce za 12. Dáme si protekci. Prodáme jednu. Potom hýlovadlo. Ještě jedno hýlovadlo. Tak. Talisman, no, nevím, k čemu to je. No a teďka si koupím to nejlepší. Brnění. Abych už nebyl tak zranitelný. 75, paráda, 9 korun jdeme zase prohrát. Taverna. Ještě bych mohl jít za healerem a já to tady radši prosázím. Předpokládám, že když sadím 5 a vyhraju, tak mám celkem 10, jo. Takže jsem prohrál a ještě 4 koruny prosázím. Nic. No, sakra. Tak, tak s ní. Dobře, no.
No teďka já nemůžu přemýšlet, sakra. Jestli půjdu dolů do těch... Tam je to hezký. Do té džungle, nebo co to je, do lesa. Nebo doprava se podívat do té věže. Tam je nějaký dědek. A tam se právě musí v nějaký čas přijít, nebo co. Něco mu dát a on něco může udělat. Ale vůbec nevím, co a jak. Ale tam se mi moc nechce teďka. Takže asi půjdu dolů zakryt trsákama. Sem, tady se blbě chodí pomalejš, tak rychle tam skáknu, než ten drak zatočí na mě. Tady oni chodili sem tam, takže by to tady mohli trošku vymlátit, mohlo bych tady být teda mín. Doufám, že tady nebudou hned krytrsáci, nebudou, ale budou tady z obou stran tyhle ty sekerníci, no to není taky moc dobrý. Ale já už mám velký meč. A velkou výdržnost a velký brnění. No, tak to. Parchanti, vy mě tady budete... Počkejte, já zabiju jednoho na jedné straně. Tak utíkaj, nejsou blbí. Je. Tak, a teď budete oba na jedné straně, že jo? To bych tě takhle seknul. Au. Já už blikám. Ne, neblikám. Ono to tak sotva jako je vidět, že to až není vidět. Takže já to... Ne, to se mi jenom zdálo. Tak složený, tahle ta rána po hlavě, ta je nejlepší. Nejúčinnější věc. Ale on to vydržel ránu po hlavě. To přehnal. Tak, udělal jsem z něj krvotrysk. Sakra, lehní už. Kolik jich tady je, sakra. Teď budu mít hromadu mrtvol do kopce. Mám ještě malou sílu, protože oni nepadají po jedné ráně. Musím si zvýšit sílu. Ty budeš asi poslední. Nebudeš. Ty jo, tam jich je 20, ne? Počítá někdo mrtvolej. Tě rozpůlím. Se tak hezky rozprskne. Přepůlenej normálně. Tak. Tak co jste... 22 korun, ježišmarja, jste mi nemohli dát něco. I když, já nevím, třeba talisman, i když nevím, čemu je. Jeden exp, no. 21 životnosti ze 70. To není moc. Co si vyléčím? Tam jde, tamhle, ten jde. Tak já půjdu za ním, protože on to tam přešel, takže to tam určitě vymlátil. Ale nejdřív. Se tady trošku vyléčím, asi 34 ze 70, tak si líznu a mám 70, dobrý. Tak a teďka vyrazím za ním. Ježíš drák! Takhle. Tak, je to tady doufám vymlácený. Zabiju jednoho a bude klid. Ne jako minule, ta hromada mrtvol. Ježišmarja. Já jsem chtěl krytrsáky. Škoda, že tady nezůstávají ty mrtvoly i jako do dalšího boje. Abych viděl, že tady třeba jich 10 je mrtvejch. By tady bylo 10 mrtvol. Mně bylo jasný, že ten druhý hráč už to tady vymlátil trošku. A takhle nevím, takhle sem přijdu a je tady čisto. Já nemůžete zabít, nevíte ani kolik mám životnosti. Já rozpůlím za to. Sakra, jsem na něj nedušách. Tak za to, že si s nima hraju, chci je takhle humálně zabít. Tak to mám za to, jo. Mě tady mlátí po hlavě. Rozpůleno. Sakra. No ale bijou mě. Ty parchante jeden. Vždycky do mě zobne. No tak tady asi nebyl. On tady jel jenom okolo, ale nezabíjel tady, protože tady jich je hromada. Ne, mlátím blbě.
opravdu potřebuji si zvýšit tu sílu, aby po jedné ráně padali. Já to nepřežiju. Chcete říct, že tady opravdu skapu 70 životností? To ne. Musím na to jít nějak opatrnější. Vždycky on, když promáchne, no, teď nepromách. Tak, zabít. No a další, no to není možný, těch tady bylo strašně moc. No, nemám si ten prsten nějak vzít třeba? Asi ne. Je teď tam vlítne on a vybere mi to, ne? Ne. Musí hlídat něco vzácného. Tak teďka tyhle dva poslední dodělám, to je mi jasný, že už jsou poslední. To je vždycky tak. Jste se vyléčili, že jo? Tak jeden. A druhý, jo. Ano, jože. A teď tady bude prd. Ani koruna. Jo, něco tady je. 22 korun. Léčení. Protekce. 3 životy, sakra. Já umírám normálně. Jo, v tom Stonehenge si můžu buď doplňovat život. Oni napad. Životy. Ale nevím, jestli jako vždy, nebo jak. Aha, já můžu použít protekci, abych se vyhnul tomuhle souboji. No to teda ne, já tě zabiju, protože tě jí okradu o prachy. Takže teď, když to použiju, tak bych se vyhnul souboji, jasně. 64 životnosti, vyhraju a okradu. A pojď, chtěl jsi to. Jdeš na smrt. Doufám, že máš nějaký dobrý věci, abych si něco vzal taky, a ne jenom peníze. Šušmada. Tak, palice hezky. Hele, dvě rány. Useknout, tak. Kdybych to nestihl, tak on by se tam rozplác jenom. To je škoda. Hele, lepší brnění. No škoda, že mu ho teďka nemůžu ukrást. To bych si to vyměnil za tohle nejlepší. A hele. Sword of Sharpness. No tady je blbý, že to neukazuje ty statistiky, no. Já myslím, že tohle to je lepší meč. A teď nevím, no. Protože tenhle nebyl ani v tom krámu. Já mám meč z toho krámu a tam byl ještě ten hnusnější. Takže tohle může být jedině lepší. Jestli to není úplně ten nejlepší. No, to je takový nedostatek téhle hry, že člověk neví. Já si ho vemu. Budu doufat, že je teda nejlepší. Nevím, jak to zjistím. Možná to zjistím tak, že zabiju draka a u něj bude ten samej meč. No. Nebo už jiný tam nebude asi. Tak. Takže to bychom měli. A já teďka půjdu asi... Já zkusím jít do toho. Tady mi to ukazuje ještě fáze toho měsíce. A teď nevím, jestli když půjdu do Stonehenge v jakýkoliv den, tak jestli mi to dodá život. Myslím, že to zkusím. Tak. Aha. Abych dostal život, tak musím nabídnout nějaký kouzelný předmět. Tak tomu jsou možná ty talismany. Já žádný asi nemám. Magický předmět. Nebude jim stačit svitek. Co když jim dám svitek tady protekce? Taky magický, ne? Sežralo ho to? Tak asi jo. Dáme C-čko, uvidíme cutscénu. Druidové se připravují na rituál. No, a mám život. To je dobrý, vyměnil jsem to za svitek. Tak, co vy tam vymýšlíte? Tenhle zase jde někam.
jen tak náhodně si tam chodí, se mi zdá. Tak já to vymlátím tady u krytrsáků, který jsem ještě nepotkal. Pak půjdu teprv dál, tak třeba sem dolů, to je blíž. Mně ještě nikdy nedošla ta cesta. Já vždycky dřív dojdu tam, kam chci, než aby mi to došlo. To až půjdu někam dál, tak tam budu muset jít navíckrát. Tak co bude teď? Krytrsáci, ježišmarja, nahoře je chroští totiž. A jsou dobrý. Takový kuřata. Nech tam mě. Ne, ten mě oběsí, když tam půjdu, jak tam visí ten ocas. Ale to bych měl taky vyzkoušet. Já tady nakrájím nahromadu. A můžu ještě takhle zapichovat nějak. Počkat, jak to bylo? Ne. Taky ne. Sakra. Já jsem tady tak naporcoval. Takový speciální zapichování za sebe tam bylo, nebo něco takového. Jinak se mi to nedařilo. Oni tak hezky prdnou potom. Protekce, léčivý věci, jenom 5 HPček mi sebrali. A už si můžu něco vylepšit. A já si vylepším. Ale to až příští den. Tamhle ten šel něco nakupovat a tenhle mě napad. Nechci, já ho zabiju, žádná protekce nebude. Ten jeden svitek té protekce bych si mohl nechat, aby kdyby náhodou mě někdo napadl, já měl 5 životnosti, abych se tomu vyhnul, ale to se snad nestane. Tak ukaž se. Ne, to jsem udělal blbě. Jo, schytal si 2 rány, ale už blikáš, hošánku. Jo, ty si to budeš vykrývat. Tohle na tebe neplatí. Uděláme takhle. Tak. A máš to. Tak co pak máš? Ježíš, to je zase tenhle ten blbec, který nic nemá. On má ten můj meč, jo? To jsem mohl jako ukradat ten jeho a dal jsem mu ten svůj, nebo co? Co to je za blbost? No ale jako, vlastně je to logický asi, že jo. Přece sebou nebudu tahat 2 meče. On si asi sebral. Vemu mu prachy, no, 6 korun. Ale já jsem chtěl si tady zvýšit staty, ale on mě tady napadá. Ale ještě nejsem na řadě, takže ještě je to v pohodě. Teď. Teď se chci tady vylepšit. Takže dáme si výdržnost. Konstituce, to nevím, co to sakra je. To je možná chození, ne? Když jedno je síla, jak hodně je zraňuju. Ta endurance je, jak daleko chodím, ne kolik vydržím. A konstituce by asi mohla být, jak daleko chodím, protože jinak nevím, co by to mohlo být. Maximálně nějaká obratnost, že bych sekal rychlejš, ale to nevím, jestli tady je, to jsem si nikdy nevšiml. Takže já si dám endurance. Já jsem chtěl, aby padaly po jedné ráně. Když si dám výdržnost, tak do mě můžou víckrát sekat. Ale když si dám sílu, tak do mě víckrát sekat nebudou, protože padnou po první ráně. Takže já si dám spíš sílu. Tak. A nebo počkat, ještě ta endurance nebo konstituce by mi mohla zvýšit třeba tady životnost. Ale to mi asi zvyšuje ta endurance vlastně. Takže ne. Takže já půjdu tamhle. Tak. Budou tady taky krytrsáci nebo někdo jiný? Abych na ně chtěl zkusit ten speciální chmat. Budou krytrsáci. Tady to. Teď se mi to povedlo, ale na druhou stranu. Nechte mě. Ještě bych se chtěl nechat oběsit. Počkejte. Doprčic. Puste mě pryč. Tak, já to chci jenom vidět, jak to vypadá. Já nechci, aby mě úplně zabil. Ježíš, on odles pryč. Já musím tady trošku povraždit, protože on tady... Já už je vytáhl nahoru. Co je? Ne, ono se mi to baglo. Ale ne, to si děláte srandu ze mě. Jak to?
To se mi v životě nestalo, tohleto. No, co s tím? To je pauza. Nemůžu nějak přerušit ten boj? Nemůžu, no. Že bych jako utek z boje za cenu ztráty života klidně. No ale to ne, už se mi to tak hezky rozjíždělo. No, co teď s tím? No, to je dobrý teda. Já můžu zkusit ten můj oblíbený trik, který k ničemu není, že jo? Teďka si uložit save state ze hry a pak si ho načíst a ono to bude vypadat úplně stejně. Protože to nemůže ničemu pomoct, ale tak jako poslední trik, co bych zkusil. Takhle uložím. Takhle si to načtu. Je to to samý. To je blbý, takže já to musím vypnout. Jsem prostě zmizel. Já zkusím jinou verzi hry. Aha, tohle by měla být rovna s Agafixem, ale já zkusím dát si tam 500. Amigu 500. A pak si tam zkusím dát nějakou verzi hry, která je bez Agafixu, takže třeba hned tu první. 3 diskety, šouknu to tam. Obraz mám naštelovaný. Tak uvidíme, jestli to bude nějaký pomalejší, když je to teďka na 500. To nějak přeskočit, doufám, že jo. Zatím to teda ne. Jo, sekulo se to. Nic to nedělá. To bude zase anabáze s tímhletím. Já už to něco dělá. Bčko. Loading. Já totiž musím najít tady v těch místech, kde je vyvražďuju. Asi ty 4 klíče teda, když jsem měl ten jeden klíč. Tím si otevřu přístup někam. Nebo já nevím. Myslím si to. Tam... Že bych si vzal jinýho teďka. Tak já si vemu jinýho, ať je to trošku jiný. Sir Rot. Teď začínám vpravo nahoře. Takže jdu. Podívám se tady rovnou k dětkovi. Do věže. Cčko. Já se asi budu muset zařídit nějakou klávesovou zkratku na ukládání save stateů. Kdybych hrál nějakou takovouhle delší hru. Abych si to průběžně ukládal a pak když tak načet. Takže něco se tady děje. Temná figura vstane na balkóně. Tamhle to je vidět v tom okýnku. Nad mojí hlavou. A silným hlasem něco říká. Vypadáš moc slabě, rytíři. Dám ti sílu, dám ti dár síly. Jo. Dobře, naval, dětku. A jakmile zmizel, tak nějaká síla projela mnou, mým tělem. Jo. Hele, on mi dal sílu na 2. Jen tak, zadarmo.
Dobrý. Já se nezlobím. Dětku, já se tam podívám ještě jednou. Já jsem ještě furt slabý. Ale on mi, myslím, pak něco může udělat zlýho. Ale to už jsem nezjistil. Já jsem ani nevěděl, když jsem to dřív hrál, že mi něco dal, protože jsem nevěděl, co píše. Takže tam vlezu znova, tak mě vyhodí. Co říká? Říká, že jsem malej červ? Jak se opovažuju ho otravovat? S nekonečnýma požadavkama. Myslím jenom na sebe a zasloužím si, že všechny... Ne, zasloužím si... Nějakou žábu. Ne, pro mě žábu, jo, nebo co? Divnej pocit se mě zmocnil a všechno vypadá, že okolo mě vyrostlo. A jednou jsem se změnil v žábu. Cože? Tak nejdřív, hele, já tam mám žáby. Tak nejdřív je na mě hodnej a pak mě vynadá a přemění mě v žábu. Tak jako kdyby mě třeba varoval, jako nechoď sem, nebo tě změním v žábu. Ne. Řekne, ty jsi chudáku, ty jsi tak slabý, na, tady máš sílu. Přijdu znova, ty parchante, budeš žába. Divnej dědek. Co když tam půjdu po třetí? A co to jako znamená? Ježíši Maria, já jsem... Co to má být? Já jsem opravdu žába. Ale oni se tam budou mydlit, nebudou. Oni když jenom jdou přes něco, i přes sebe, tak oni tam nebojujou, ale když se dotknou toho místa, jak se začne mít obrys a zastaví na tom, tak to znamená, že tam bojovali. No, já jsem žába, já nechodím. Já myslel, že budu chodit se žábou a bojovat. Jo, takže to znamená, že oni takhle jako potrestali a teďka vynechám pár dní. Mhm. Teď oni si tady všichni budou machovat. Tak najděte ty klíče a vám je pak ukradnu a je to. Nebudu to muset zabíjet všechno. Dobře, takže tohle je nějaký šílený dědek. Ještě tamhle se, teď se půjdu podívat tam na to město, abych to věděl. Cestou to vemu přes ten prostředek. Tam mě asi nepustí, když nemám ty klíče, že jo? To mi asi řeknou. Tak kdy už jsem. Už tam nejdu k dědkovi radši. Teď se podívám sem, tady to potřebuji přelíst sakra pomalu. Tak, co mi to tady řekne? Musím mít všechny čtyři klíče, aby mě pustili do vesnice bohů. Jasný. Předtím jsem měl jeden. Teď mám prd. Hele, ono mi to ještě nesebralo chození, takže já ještě jdu pryč. A už mi došlo. Tak docela přes půl mapy můžu jít. Skoro. Tady zase jdu nikam. Tak, já jdu tamhle do toho města, nebo co to je. Teďka vůbec nevím, co to má být. Bažiny, já tam nedošel. On je za mnou. Tam nebojoval, tam akorát došel. Protože kdyby bojoval, tak by bojoval hned na začátku, jak se dotkne toho místa, ale on na něj vkročil. Tak, já jdu do města. Bude to chtít disketu? Nebude. Město Waterdeep. Mhm. Tak to je normální město, akorát tady mají asi nějaký jiný věci. Počkat, nejdřív si to přečtu. Obchodník, taverna, zase kostky, hospoda, léčitel, to bude zase nějaký kouzelník. Takže podíváme se k merchantovi. No, nic zajímavého tady nemá. Já mám 10 korun, nechceš mi tohle prodat. Má stejný ceny. Za 10 korun si to moc nekoupím. Co kdybych prodal, jo, on to nekupuje. No nic. Tak, potom se podíváme tady k Mystikovi. Vítej, mé dítě. Jsem tady, abych ti pomohl v tvým úkolu. Mám sílu,
která dosahuje vesmíru a dá tvýmu tělu nový schopnosti. Jsem tu k tvým službám za malý poplatek. Dobře, nějaký prachy mám, tak ti dám 5 korun, bude ti to stačit. Radši kdyby řekl cenu, že jo, co když mu dávám teďka moc, on čeká, že mu dám třeba korunu, a já mu dám zbytečně 5, že jo. Jinak bych mohl 5krát si něco tady vzít. No a teďka já mu to dám, on mi řekne, hele, to je málo, a tak odnej. No a přijdu o 5 korun a nic mi nedá. Vidím mnoho dlouhých cest, který potřebuješ sledovat. Následovat. Dám ti větší výdrž. Endurance mi zvýší. Dobře, to se mi líbí. Tak já chci ještě. Ještě ti dám 5 korun. To už mi asi nedá. Říká to samý. Tak mu dáme to samý. A vesmír byl tvrdej na tvojí duši a... Cože? Ukrad ti nějakou tvoji sílu? Hej? Dědek mi dal sílu a on mi ukrad sílu. A ještě jsem za to zaplatil. Co to je za blbce? Jak reklamaci podám teda. No, to je dobrý teda. Člověk si zaplatí ze slábnutí, no. No, to je dobrý. A healer co? Ten... Nic. To je normální healer. A už nemám. A taverna vypadá stejně. Co je? Vy mě pustí do hospody, no, bez peněz do hospody nelesnou. Dobrý, no, tak to jsem nečekal teda. Ach jo. No já budu muset jít pracovat snad, nebo co? Tak tady. Počkat, bažina, to není dobrá. Mě spolkne bahení nestvůra. Nebo spíš mě potopí do bažiny. Ale naštěstí vím, jak na ní. A nebo tady budou košťatáci. To jsou košťatáci. A ty nebyli taky v pohodě. No, jenže teďka nemám žádnou sílu, když mě ještě oslabil. Au, já nechci. Mě může takhle odhodit, ale pak mě může taky tím koštětem rozplácnout, ale to jenom, když už mám málo životnosti. No, jsem myslel, že už to schytám teda. Au. Sakra, já blikám. To není dobrý. Asi budu rozmáznutej. Uf, nechte mě, dejte mi něco, onem, rychle se potřebuji vylepšit. 20 korun. Dobrý, no. To nemám ani na brnění, to stojí myslím 25. Co teď budu dělat? Jsem úplně chudej. Ani jsem se radši nepodíval na tu sílu, co mi s ní udělali. Ale nic nemám, tak oni teďka po mně ani nepůjdou. Což je škoda, oni jdou lehce zabíjet celkem. Mohl bych si něco ukrást, no. Se podívám na sebe. 9 z 20, síla 1, no. Takovou radost jsem měl, dokonce jsem byl i žába kvůli tomu. Hele, co kdybych šel za dětkem a řekl, že jsem zase slabý chudák? To je nápad. Dětku. Já už jdu. Sakra, jsem tam nedošel. Nechoď ty za dětkem nebo naštveš. Jde zase někam pryč. Ne, na mě ne, já nic nemám. Ty parchante. Na toho nejslabšího si bude dovolovat. Tak ho zabiju. Doufám. Zase ten fialovej, i minule si dovoloval. Jau. To bolelo, blikám. Ale on taky. Ha, dvě rány.
Meč. Dones mi hezký meč. Sakra, jsem se ani nepodíval, co tam ještě měl. Ale to ono je to jedno. Tak já budu pokračovat za dětkem. Doufám, že neskončím zase jako žába. A už je tady drak. No. To není dobrý. Dětku, jsem slabý, pomoc. Oni mě zase okradli. Tak co? Magická síla přírody nás spojuje dohromady. Tohle je dárek pro tebe. No, jaký dárek mi dal? Objevil se pytel u mých nohou. Otevřel jsem ho a byl tam meč ostrosti. To je ten lepší. To je ten lepší. Aspoň jak jsem si myslel předtím, že je lepší. Zrovna teď, když jsem okradl toho soupeře u lepší, tak jsem dostal ještě lepší. No a já bych sice tu sílu radši a meč taky. Dobrý, díky dětku, přijdu zase, až se uklidníš. Ježišmarja, člověk dostane meč a už ho chtějí okrást. Tak si ho hned vyzkouším tady. Vemu si za to pár peněz, jestli má, nebo něco tak lepšího mi nese. Tady v tom prostředí jsem ještě teďka nebojoval. Jsou ty skály, nebo bojoval. Ha, jedna rána a je tu hej. Dobrý meč. Dědek zase si napravil reputaci. 10 korun. Koukám, že když zabiju nepřítele, tak mi to nedává XP. A nepřítel měl 0 XP. Enduranci na trojce, aha, proto 0. Tak to asi docela bojoval už. Co to má za meč? Ten základní, jo. No jo. Vemu mu 10 korun. Tak doufám, že se poučil konečně. A kam já půjdu teď? Už to musím rozmyslet dopředu. Já půjdu asi tady do pouště, nebudu chodit někam daleko. Tady to napadnu, vymlátím to. Doufám, že tady budou normální. Vlastně nevím. Tady jsou taky kladivouni, koupiníci, sekerníci, ale ještě takový příšery obrovský, který mě můžou rošlápnout. A nebo se mnou zatřást. A nebo mi plácnout. To vypadá na nějaký lidský. No, tak ne. A já zrovna ještě furt blikám. To není dobrý. Au. Asi umřu. Tady na ty se musím speciálně nějak takhle načasovat, aby mi skočil na ten meč. Trefuju ho vůbec? Asi ne. Jo, dobrý. Prosím, ať je to všechno. Ono je to všechno opravdu. Uf, jenom jeden tam byl. 10 korun, tady vůbec nic není. Minule jsem měl takových věcí. 4 životnosti. No já musím se vyléčit, jenže jak se sakra vyléčím? Asi nevyléčím. Krucinál, to bych musel zase přes celou mapu se léčit někam. Co já budu dělat? Jde zase po mně? Já půjdu asi k prasatům. Jdu k prasatům. Ale než k ním dojdu, tak se vyléčím. Takhle nejde. Já jsem tam nedošel o pixel. Už jsem se chtěl divit. A on jde po mně zase. Taky nedošel. A ten se vrací. Oni jdou oba po mně. Jediný tenhle dej nám. Si po svých. Tak. Že jsem se nepodíval zase, kolik jsem měl už vyléčeno, že když uběhly 2 dny. Nebo 1. Se možná ani léčit nemusím.
se podívám, co tady mají k prodeji. 43 korun. Hele, nějaká nová věc. Kouzelná, co to je? Tolu. Haste? Možná rychlejší chození? Vypadá jako bota. To bude možná rychlejší chození a tam ten hawk, to bude, že se změním v toho ptáka a lítám rychle přes všechny terény. Tohleto, nevím, co je furt. Ale to vypadá jako, že, no nevím, že tímhle bych se měl dívat do těch nepřátel a přitom, no ještě to potom vyzkouším. No. Talisman takový drahej. Bych to všechno vykoupil, jenže já potřebuji životnost, no to potřebuji enduranci, potřebuji brnění. Já si koupím aspoň, mám si kupovat to brnění, minule jsem si ho koupil a pak jsem si hned koupil to nejdražší. Asi si ho kupovat nebudu, to bylo plejtvání. Tak já jsem se chtěl vyléčit. Počkat, já jsem se zase nepodíval, kolik mám té životnosti teda teďka. 12 z 20, ale. Já mu dám korunu, třeba mě vyléčí za korunu. To by ještě stálo za to. Dám ti korunu, co mi na to řekneš? Za takovou cenu nejlepší, co ti můžu nabídnout, je nějaký kořínky a hřmánkový čaj. No, vylečilo mě to. Ne. 12 z 20. Teď nevím, kolik jsem měl, sakra, před chvílí jsem se na to koukal. Jdu pryč. Jdu někoho zabít radši. Jde zase po mně. Nejde. On si šel něco koupit. Hele. Aha, nic, já už myslel, že ho napad drák. Další den, no. Okay. Já jdu tady napadnout prase. Ať konečně tady, aspoň u těch prasat jsem něco nazbíral, tak doufám, že tam bude zase něco. Když ono je to podle mě po každý náhodně rozházený mezi všechny ty nepřátelé, takže že jsem nic nenašel, to je jenom otázka náhody. Kdybych byl třeba tady nahoře u prasat, tak bych taky nic nenašel. Těch bude asi 1000, ale já mám nejlepší. Ježíš, to nejsou prasata, ale aspoň jdu po jednom. Tak to, že nestačí jednou do něj píchnout, sakra. Ještě mám malou sílu na to. To vím, že jsem se potom tak vylevlil, že stačilo jednou do něj píchnout a on lehnul. Padají jak mouchy. A teďka spadnu já. To nebylo dobrý, to nebylo dobrý. Já se bojím. Já blikám a už jsem i jako blikavej dostal zásah. Tohle bylo blbý. Tak teďka už ale už opravdu dostanu poslední a je po mně. Tak, promáchnu si, já jsem udělal blbost. Promáchni a pak tě zabiju. Můžeme se takhle dohodnout. Tak. Tak. Ježíš, zase jenom peníze. Ještě k tomu málo. Potřebuju ještě trošku na to nejlepší brnění. 3 životnosti mám. Ach jo, já musím zase jít. Tentokrát musím zaplatit 2 koruny aspoň. Tak vy si tam zatím choďte. Najděte ty klíče a vás potom zabiju, vemu si je a bude. Když letí na mě drák, doufám, že zmizí. Nezmizí, tak já zmizím rychle do hradu. Cčko, chtělo by to mít nainstalovaný na harddisku, abych tady nemusel měnit furt dokola diskety. Taky bych si to měl průběžně uložit, kdyby náhodou zase. Ne, jsem se chtěl vyléčit. Tak co když ti dám, dobře, tak dám ti 3 koruny, abys neřekl. Tak všechno, co může, to samý? Dětku jeden? Podívám se, kolik mám. 8, to je málo, já musím dát 5 korun. Ale víc ani ňo.
No on mi dává furt to samé blbosti. Kořínky. Já nechci žádný kořínky. Už jsem dal 8 korun. Dětku, jdu pryč, počkat. Zkontroluju si, jestli to něco trošku neléčí. Ne. Jsem napitej, heřmánkovýho čaje a to je asi tak všechno. Co když něco prohrál v taverně nebo vyhrál? Já vím, že jsem občas i vyhrával, tak jak to, že teďka se mi nedaří vůbec? Ach jo, trošku mě trápí to, že já nevím, co je ta konstituce. Jestli je to opravdu to chození, že bych tady využíval delší chození, to se mi nezdá. Se na mě letí drak. To zastaví těsně přede mnou, ne? Uf, ještě hraje on naštěstí. A jdu někoho zabít. Tak. Ale naštiv domácí vesnici, aby si obnovil životy. Cože? Ale já mám domácí vesnici úplně na druhé straně teďka. Ty prasáku, jedem. Tak. Dobrý. To bylo asi moc brzo, nebylo? Všichni vás tady naskládám na jednu hromadu. Jak to? Minule mi to vyšlo a to jsem máchnul ještě pozdějiš. Au, a sakra. A teďka už se začínám bát. Hezky, jsem ho propích dvakrát. A je po něm. Dobrý. No, tady už konečně něco je. 10 korun, furt málo, myslím, že to stojí 74 nebo kolik. Léčení to hned využiju, já mám jedna životnosti. A botu. Za dětkem bych mohl jít, už jsem tam dlouho nebyl. Ten nechce platit. Ježíš, drák nad hlavou, já mám jedna. Tak, honem se vyléčit. Teďka už mám trošku víc, 6. Takže to asi léčí 5 za den. Takže já se vyléčím. Tak. Že bych si dal botu. Bych došel za dětkem. Počkat. Co když si dám tu sílu? Já už můžu. Proč to tady není víc vysvětlený, sakra? Dám si sílu. Jo, dám si sílu, tak. Draku! Buď hodnej. Já si tady ještě něco jenom tak trošku vyzabijím. Tak nějaký ten klíč už by to chtělo. Nebo nějaký kouzelný věci, který bych mohl prodat, třeba ty protekce, že ho ty nepotřebuju. To mi pak není líto to prodávat. Vždycky jsem ho rozseknul hned. Že bych ho takhle rozsekával. No, to nebylo dobrý. Au. Já mám málo, já blikám. Cítím, že umřu. Prčic. Já musím za dětkem. Ježi. Prase, blbý. Jsem ztratil nějak svůj klid. Uf. No ale bál jsem se. Ježíš, tady nic není.
Ježišmarja, já nemám ani na to brnění, krucinál. Já na to nevidělám. Já chci to nejlepší. A co teď budu dělat? Zase musím jít za tím healerem, který mě dá kořínky. To není dobrý. Co sakra teď? Já musím za healerem, no, a zaplatit mu 8, nebo zase na to utrácím prachy. Ach jo, to je pech, schovat se rychle do hradu před drakem. 8 korun mu dám, to už mu musí stačit, ne? Nenažeranej. Čemu říkám malý příspěvek? 8 korun. Kdybych mu neplatil předtím, tak už na to brnění mám. Dobře. Díky za čaj. Čau, dětku, už k tobě nejdu. Půjdu ke konkurenci na druhé straně. Nebo že bych si koupil aspoň to normální brnění. Ne. Já umřu. Já umřu. Já to udělám jinak. Už vím, jak to udělám. Půjdu za dětkem a... Tak ještě ne. Takže tady si vidím. No, teď já můžu zabít tyhle ty hráče, že jo, a okrást je a mít za to prachy a hotovo. Proč já tady chci vydělávat jenom poctivě? A doufám, že mě nezabije teda. Dám zase jednu ránu do palice tím jim extra mečem, že jo, to on vůbec neuvidí. No jo, heh. No takhle na to musím, takže já musím jít po nich, ne, že oni půjdou po mně. Co máš? Léčení, žádný prachy. Jo, ten má. Ale on už má jenom 3 životy. Tak mu se berou léčení. Mě teda moc nepomohlo, jako mohl bych ho teďka použít, ale teď se cítím silnej. Teďka začnu já napadávat. Jste tady hezky pohromadě, tak vás tady vykosím. Jste lehčí než ty nepřátelé. Tak pojď. Teď já. A zase nesmím úplně zabít, aby oni to tam taky trošku pocuchali. Tak co? Vidíš, že to jde. Doufám, že něco máš. Prachy. 8 korun. Tohle je za víc. Mám vzít prachy. Tohle bude lepší vzít a prodat. I když já bych to chtěl použít, to bych viděl konečně, co to dělá. Ale nedá se. Nedá se svítit. Musím prostě prodávat. Teďka skočím do hradu. Mě napadne. Tak, ještě jednou zabiju. Jako teďka už ho nechci zabíjet, on nic nemá. Nepáchejte sebevraždu, jdi si ke krytrsákům do bažin. Tě nepotřebuji zabíjet. Au. Au. My jsme se zabili oba. To je blbec. Vidíš, co jsi udělal? Mě napad ještě ten druhý. Jsem asi naštval. Tak. Jo, ty jsi mi dones ještě ty peníze, no jasný, jo. Si vždycky můžu vzít jenom jednu věc, tak teďka si vemu ty peníze, tak děkuju. Dobrý, prodat mi tohle nestačí. Aha, tamhle ten jde ještě okolo, že bych si ještě, on jde daleko, až za hory. Ale tam bych možná ještě došel. Ale, počkej, ještě do tebe jsem si nesek. Tak. Uvidíme, co má on. A pak teprve do hradu, tam si koupím brnění. Pak půjdu za dětkem. Ježiš, já jsem na druhé straně. Jsi nějaký výdržný, ne? Nebudeš mít nějaký brnění? Asi budeš.
Ale to nejlepší to nebude, takže mě to nezajímá. Ale stejně ti ho seberu, aby ho neměl. No jo, je to vidět. Takže já ti ho, nula peněz. Konstituce 4, jo, proč to má? Moment. On má konstituci 4 a má životnost 60 maximálně. Jak to, že já mám furt 20 a předtím jsem si konstituci taky nezvedal, jenom enduranci. A měl jsem životnost 50 nebo ještě víc? Není konstituce ta maximální životnost. To nevím teda, proč jsem to minule měl. Každopádně mu vemu tohle. Tak. Můžu si dát sílu ještě. Nemůžu, enduranci jaký nemůžu. Ale já teď mám 20 ze 30. Jsem před chvíli měl ještě 20, ne? Tak já už nic nevím. Nebo to bylo tím brněním. Aha, jasně, brnění mi zvýší. Ta konstituce se mi nezdá, že by bylo jenom chození. Já ještě hraju, ne. Uf. Já chci do hradu, už jsem tam nedošel. Co to, proč to zmizlo? Nezabili draka náhodou. Doufám, že nezabili draka, toho si chci zabít já, ten má hezký věci většinou. Ale teďka jsem ještě trošku slabej. Když oni mě tady budou furt otravovat, když potřebuji tohou jít do hradu. Jo, snad mě nechce zabít ještě, ne? Tak. Se neodehrál úplně nejlíp teda. No, teď už nic nemá, co ti mám brát? No a hele, tenhle má maximální životnost 50, přitom má nejmenší brnění. A jediný, co má, tak je zvýšená konstituce. To určitě zvyšuje maximální HP. A ještě navíc to zvyšuje to brnění. Jinak si to nedokážu vysvětlit. Leda, že by mu to někdo, nějaký dědek zase zvýšil nějak jinak. Jdu sem. Teď si koupím brnění, ať to mám z krku. Měl bych si to uložit. Takže mám na to už. A na to ještě asi nemám, že jo? Musím prodat tu kouli. No, 71. Prodám kouli. Já bych klidně prodal to brnění, co mám, ani že to mi nedovolí. No. Za 16. A koupit to můžu za 32. Takže nával nejlepší brnko. Tak, maximální životnost pade. Tak. Že bych si šel zahrát? Já si jdu zahrát. Budu tam chodit tak dlouho, dokud něco někdy nevyhraju. Ne, že bych teďka chtěl všechno prohrát. I když mám 12, no. Ale břák to prohraju. Šel jsem do hospody s 12 korunama. Sakra. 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 Já jsem ještě ani jednou nevyhrál. Co to je? No taky hodit 3 stejný, to není úplně jednoduchý. Jo, já jsem si to chtěl uložit, takže moment. Save state. Takhle. Tak. Takže kdyby se to seklo, hraju odsaď. Co tamhle ty, oni tam vymýšlejí, já nevím. Proč nechodějí do těch míst? Oni mě furt budou zabíjet. Respektive napadat. Když vidějí, že to nemá smysl. A pak to budu muset vyvražďovat všechno sám.
Ale víš, jaký mám brnění. Vůbec se tady nesnáš. Tak kdybych vůbec nebojoval, tak tady nechal do sebe sekat, tak ty umřeš únavou, prosím tě. Parchan to jeden. Jsi nějak daleko, že na něj ani nedošáhnu. Jsem na to jinak, no. Tak. Jsem mu tak udloup hlavu. A kdyby měl aspoň nějaký peníze, on už má poslední život, sakra, nech mě bejt, já tě nechci úplně zabíjet teďka. Jdu pryč, jdu na krytrsáky, radši pryč od nich. Ještě dál. Tak. Tady asi nebudou, že jo? Tady budou zase sekerníci nebo něco takového. Ratmeni. Během úplňku jsou silnější, jo? Sakra, a jich víc. Aha, toto jsem taky netušil. A už padají po jedné ráně. Se mi to líbí. No, tak během úplňku bych asi neměl tady machrovat. Konec je otázka, jestli opravdu ty nepřátelé tady vůbec bojujou. A jestli si to jenom nemyslím, že když je jich tady málo, tak jestli to není tím právě, jaká je fáze dne, nebo měsíce. No, a tohle se mi líbí, jak padají jak švestky. To tady udělám z nich koberec normálně. Tak, ani neblikám. Dostal jsem sice dost zásahů, ale 17.50. Hele, on měl klíč. Tady chránili klíč. A jiný, než jsem měl předtím. Tak, no, ale jako 17 to není moc dobrý. Já se radši vyléčím. Aha, teďka se nevyléčím. Musím dát exit, až budu hrát příště. Mám dobrý meč. Mám ho... brnění nejlepší, takže bych mohl jít na draka možná. Ještě tu konstituci si někdy chci zkusit vylepšit. Aby jsem si byl jistý, takže já se vyléčím. Když mám polovinu životnosti, jako mám se léčit. Já si nejdřív zvýším konstituci. Zkusím to jednou. Jako vyplejt vám to, já vím. Měl bych si dát třeba sílu radši. Nebo tu enduranci. Sakra. Tak já to udělám takhle. Si to uložím. A dám si konstituci. A jestli mi to zvýší HPčka, tak si to nechám. A jestli mi to nezvýší nic a bude to dělat něco záhadného. Tak si to loadnu. Takže. Zvýší mi to maximální APčka, jasný. Takže teď už známe všechno. A já půjdu rychle sem, než mě napadne drak. I když vlastně teďka jsem byl, nebyl jsem čerstvej. Když bych se na něj mohl odvážit, možná, by mě ugriloval a byl by klid, ježí zase tyhle z obou stran. No já ho netrefil, on mě jo. To je nespravedlnost. Tyhle ty. Je tady hromada. Ježišmarja, proč je vlastně nepropichuju? Aha, protože mi sekají takhle bokem. Au. A sakra, už blikám. Ale když načnu nový rytmus, nemusím úplně umřít, tak. Teďka už bych se asi vylečit měl. 18 korun. Bota. Ucho. Já jsem si nevšiml, kolik jsem měl životnosti kruci.
Hlavně, ať po mně nejdou ty rytíři, ať si tam bojujou a hezky hledají věci. A oslabujou ostatní aspoň. Ať věřím tomu, že oni bojujou i s těma příšerama. Podívám se, kolik mám životnosti. 19, já si to radši vypiju. Tak. Teď bych si mohl vzít tu botu a zkusit jít k dětkovi pro radu. Uvidíme, co to udělá. Chodím furt stejně pomalu. Draku. Tak třeba dojdu daleko. No, vypadá, že jo, došel jsem až k dětkovi. Doufám, že ho nenaštvu. Už jsem tam dlouho nebyl, takže by si mě nemusel pamatovat. Tak, co pak mi řekne? Vypadám, jako že bych... Cože? Jako že bych mohl nastydnout, jo, nebo co? Dámy, dárek, konstituci. No? Dobrý. Takže mám ještě víc životnosti, že jo? 70. A ráda. A rychle pryč od dětka, než si to rozmyslí zase. Přijdu tam zase někdy jindy. Tam pak půjdu potom. Já bych mohl tady to začít vymlacet, tady u těch planin. Proč zase jde po mně, já to vidím. Já půjdu radši dál. Sem. Tady budou ty obři, určitě. Jo, tady mi to píše vždycky rady. Tu magickou věc do Stonehenge. Dostanu život, jasný. No jo, obři. Ale teďka jsem silnej, teď se nebojím. Aha. Sakra. Jau, ještě mi fláknul. Bože, no proto, jsem si říkal. Skočil hezky na meč. Teďka tam bylo moc pozdě. Au. Musím sekat pozdějiš. Tak. Není to všechno. Skoč si na meč, hezky, když ho mám zapíchlej v zemi. Sakra. Tak. Dvakrát skočíš a seš tu, hej. Co ještě, když ty takhle rovnou seknu. Nevím, jestli mu to ubralo. Vypadalo, že možná, že jo. Asi ne. To už by byl teďka tu, hej. Byl nějaký speciální chmat. Ne, nechci házet nože. 14 korun. Ale aspoň XP. Ještě jeden boj a budu mít na zlepšení třeba síly. Možná bych mohl na toho draka. Hele, tamhle hrobeček, tam už někdo umřel. Ale ne, to je škoda. Já si na ten hrob ale půjdu, tam možná něco bude. On určitě nic neměl zase. Počkat. Takže já jdu do hrobu, protože teďka je úplněk a teď budou určitě všude silný nepřátelé. Ty příšery. A tam nedojdu. Přes ty hory to jde blbě. Došel jsem tam. Co tam má? No, tam nic nemá tenhle ten blboun. Tak mu vemu aspoň nůž. Jeden jsem vyhodil omylem. No, už mám plno. Ještě můžu? Ne. Udělal jsem akorát půl krok a konec. Ten dole tam něco vymýšlí. Nevím, jestli tam šel. Zase je úplně jak jo. Zase se bojím. Ale na prasata se snad nemusím bát. Jestli tady budou kopiníci, tak to je blbý. Ale teďka je zabiju, budu mít exp a zvýším si něco.
Ježíš Mariano, tak to jsem si nevybral úplně nejlíp. A ještě v úplňku. To je neseknu, no, tak já opravdu musím jenom takhle. Asi. No, to budu muset přežít, ale mně se zdá, že to nepřežiju, protože jich tady bude milion. Oni mě takhle vždycky občas zobnou, se mi stane osudným. No, když jsou takhle z obou stran. No, je to všechno. Už mu nešel nikdo na pomoc. No, ale bál jsem se. Ježíš nic, ale nevadí, mám exp. Takže pak si zvýším, co si zvýším, sílu nebo výdržnost? To je otázka. Ježíš tamhle taky umřel, on už je tam jenom jeden, to bude všechno na mě. Co jsou nějaký lamy? Co s tím uděláme? Výdržnost nebo síla. Dám si sílu. Musím je krájet na jednu ránu. Tak. Takže to ucho už nevyužiju. Já to zkusím teda použít. Že bych mu na dálku. Myslím si, že je to kradení na dálku. Protekce. A další už tam nežije, že jo? To je mrtvej asi. No, nemá životy. Mrtvej. Takže se do toho hrobu nemusím dívat. Počkat, nula peněz. Hele, tenhle má 26 peněz. Ten, ta mrtvola. A tenhle ten má, ten živej má co? Jenom svitek. Ten bych mohl sice prodat, ale určitě ne za 26, takže tomuhle vemu prachy. 72 korun, paráda. Tak a jdeme si na prasata. Tak. No a teďka, když pojede drak, tak já už mu nebudu utíkat, normálně se mu postavím čelem. Právě já už nevím, jestli jsem ho zabíjel, jak jsem ho zabíjel. Ježišmarja, dvojprase. Co to má být, co s tím? Ale sejmul jsem ho. Au, toho jsem nesejmul. Tak už je zapichuju na jednu ránu. Au, cože blikáme, jo, jak to? Teď jsem silnej jako blázen. Jau, oni mě dodělali? Tak to jsem nečekal teda. To jsem nečekal. Já teda nevím, kolik jsem měl životnosti vlastně. Ale takovouhle smrt jsem teda nepředpokládal. Furt nějaký úplněk. Ale drago zabil. Já to viděl, jak se tam střetli. A on nic nemá, proč tam lezu, to vím. No. Tak už jsem tady sám. Už se pomstit zpátky. No to je škoda, ty nepřátelé tam byli fajn. To jsem si ani pořádně nemohl okrást, to mě bavilo vždycky nejvíc. Ty parchanti. Tak. Trošku si tam se mnou pohazovali, kolik jsem měl? 45, sakra, no to ubývá. 13 korun. Ale mohl bych možná za dětkem, že jo? Konečně už nebude úplně. Drak. Ajajajajaj. Zrovna nemám plnou životnost. Asi bude grilování. Já jsem měl na něj nějakou taktiku, ale už přesně nevím jakou. Nějak u něj.
Takhle, tak ne, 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 nevím. Já nevím, počkat. Seknu to pazoury. Nevím, nevím, nech to. Počkat, nebo natáhnu držku, aby... Tak. Sakra, už nevím. Takhle píchnout nahoru asi ne. Jau! Já vím, že jsem sekal nějak takhle normálně do něj. Jsi do té pazoury? Jau, mě žere. Mě se žral. A sakra. Ano, zjistil jsem, že už nevím tu taktiku, takže takhle to nebylo. A nebo jsem byl moc daleko. Já teď přemýšlím. Jdu dolů. Myslím, že jsem to, ale... A když jdu až k němu, tak on mě odkopne. A myslím, že jsem to dělal tak, že on měl nataženou rovně tu hubu. A já jsem ho potom praštil normálně takhle ze zhora mečem vždycky. Nevím, už nevím. A je, krytrsáci, mi to chtěl se schodit. Ježišmarja, sekej. Už se tady nebudu věšet. Už mám na to kašlu. No, to je jenom, že držím dolů. To je zajímavý útok tohleto. Kolik mám? 65? Ty moc nebrali. No, draku, kde seš? Čekám na tebe. No, pojď. To bych tam nedošel. Stejně sbírám ještě enduranci. Jo, to mi připomíná, že jsem chtěl jít za dětkem. No, tady bude něco blbýho. No, úplně trapný chmat, který jsem nechtěl ani udělat. Ještě nejsem kdo ví, jak silný. A potřebuji jednu ránu na propíchnutí, pak budu spokojený. Ne, co jsem to provedl? Tady zebnu, nebo mě tady naseká a pak mě dodělá drák? On tam stihne dospěchat ten druhej, aby mi ji vždycky prdnul. No zase. No ty parchante. Tak, ježišmarja, ještě to není. Já už myslel, že jsou mrtví. Já tady zhebnu. A už to vidím, sice ještě ani nebliká. No, počkat, hele, abych mohl zkusit taky dělat tak tohleto. Asi nepomůže, ale... Tak. Dejte mi něco hezkýho. Oni mi nedali vůbec nic. Absolutně nic. Aspoň mám XP. A zase na druhou stranu, když jsou mrtví ty nepřátelé, tak aspoň nezdržujou. Já si tady zvýším výdrž. Bych chtěl tu sílu. Já chci, aby padaly jako mouchy. Ale já potřebuji tu výdrž, dítě, já nejsem vůbec výdržný. Sakra. Ne, vemu si sílu. Tak. Zajdeme si ještě sem. Když budu mít štěstí, jak tady budou krytrsáci. Toho draka bych měl ale sejmout. Protože teďka nemám klid. Já si tam nemůžu vůbec rozhlížet. Jenže když jsem zapomněl moji taktiku na ně. Kdy trsáci, hurá. To poznám vždycky podle toho, že nahoře je to chroští. Co dělá? Čekává, zapíchnu. Akorát to je pomalej chmat.
Ne, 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 ne. Hlavně, ať mi to nezmizí teďka zase. To pojď dolů. Tak. Co to je za chmat tohleto? Ježíš, tam není zase vůbec nic. Tohle to možný. Já si to radši uložím. Průběžně, že už se bojím. Tak. Jsem zase nekoukl, kolik mám životnosti. Ještě jsem neblikal, ale na draka to nebude. Kašte. 35, no. A kde já se mám vyléčit, když dědek... Hele, já půjdu asi si tady vzít život. Jako ne spáchat sebevraždu. Pravý opak. Protože mám jednu magickou věc. Botu. Šoupnu to tam. Pak bych si mohl něco ještě koupit magického, protože ty životy mi nějak pomalinku, ale jistě mizej. Navíc ještě půjdu na draka. Můžu to nějak přeskočit? Už jsme viděli, že jo. Nemůžu. Ono mi to doplnilo životnost ještě ke všemu, tak to je fajn. Ale úplně jak... Teď je to úplně jak... Předtím to asi ještě nebylo. Tam byla taková černá část napravo. Takže tam já nejdu. Já se podívám tady do hrobu. Myslím, že tenhle ten nalevo byl novej. Nebo tam už jsem se díval, že jo. Mně vlastně nikdo už nic neměl. Myslím. No. Podíváme se, co je tady na prodej. Léčení. Za 20. Léčení je nejlevnější. No, brnění už mám maximální. Meč podle mě taky, jestli není ještě lepší u draka. Který teda vždycky ten meč nemá taky. Talismany nevím, takže asi koupím léčení a léčení. A tohle pořád nevím, čemu je. A stojí to 30 korun, takže na to kašlu. Skáknu si tady do kasína. A to, když se tady tak blbě vyhrává, tak když tam hodím 5, tak bych měl vyhrát aspoň 15. Šupnu tam 5. Ztratil jsem 5. Asi nic. Asi nic. Hele, výhra. Hezky, no jo, vyhrál jsem. Já jsem sadil 2 a vyhrál jsem 32. Tak proto si pamatuju, že jsem tady něco vyhrával, že to k něčemu vůbec bylo. No dobrý. Tak ještě, když mám tu dvě koruny navíc, tak já to tam ještě šoupnu. No, tak radši jdu. Taky možná záleží na tom, co tam padne za ty 3 symboly. Takže musí být sice stejný, ale každý 3 stejný dávají jinak. A tady bude další úplně, se bojím takových věcí, ale draku, pojď sem, pojď. A sakra, asi budu sežrán. Zkusím to znova. Já vím, že mám i to píchání nahoru, ale to jsem, myslím, že nepoužíval. Takhle na dálku, aby natáhnul držku. Natáhni držku, tak. Ještě kousek. Táhni tu držku. Ne, tak takhle asi taky ne. No. Tak to bylo rychlý. Ježíš, teď byl tak jednoduchý, jak já jsem to dělal, do prčic. Nebo jestli jsem ho píchal opravdu nahoru? To je blbost. Krucinál, jak to bylo? Co je? Ježišmarja. Hele. Pust mě, proboha.
Co tu má být? Asi se ho začnu bát. Já jsem se ho nikdy nebál. Teď jsem ho úplně normálně krásně zabíjel vždycky. Co se to teď děje? Co je zase? Teď tam nic nebylo. Jak to, že jde furt po mně? Se rozhodl, že mě prostě zabije? Nech toho. Braku. Já se bojím. Já to vůbec nezabijím. Ale občas jsem ho tímhle způsobem seknul, jak jsem tak koukal před chvílí. Možná na mě nemůže tady v tom úhlu. Tak to... Doprčic. On je zabije úplně, totálně. Už asi nejsem. Game over. Bčko. Tak to se mi ještě nestalo, aby mě zabil drak. Já vím, že když mě napad někdy normálně, tak prostě jsem na to... jsem ho jednoduše zabil nějakou... úplně jednoduchou taktikou. To ne teda. Si načtu pozici. A ještě navíc já jsem se ho nemohl zbavit. Jak to, že mě furt napadal, jo? Mě měl zabít a měl jsem hrát normálně dál. Tak tady někde jsem. Tady jsem byl předtím, než jsem si tady doplnil život. Takže podvody se tady zase na mě dějou. Jsem z toho blázen. Je to možný? Cničko. Když jsem daleko, tak on natáhne hlavu a fouká oheň. Když jsem úplně blízko u něj, tak mě odkopne nohou. Proč si to nepamatuju? Já jsem si říkal, že to není nebezpečný moc. A že bych píchal tím mečem nahoru, to se mi nezdá. Ale asi jo, nebo já nevím. A byla to taková taktika, že to bylo vlastně úplně bezpečný, že to se vůbec nic nedělo. Pojď, draku. Čekám na tebe. Jak jsem na tom? Taky nemám žádný talisman. Nevím teda, jestli by mi to pomohlo, ale... A jde na mě. Tak pojď. Zkusím teda sekat nahoru. Musím být blíž, aby nefoukal. No, fouká takhle. Takže to bylo píchnout a zdrhnout. Tady to prostě nefunguje. On je hnedka, já ho píchnu, ale on je hnedka ugriluje. To už asi nechci dělat. A když já budu tady, tak co on udělá? Ona mě nemůže teďka. Můžu třeba tímhle? To nic neudělá. Zapálí mě to. Zapálí. Do prčic. Tak takhle taky ne. Kruciál. Ten jej nemůže být. No a teďka mě nezabídal. Tak co to mělo znamenat předtím? Draku, dělej. Čekám na tebe. Zdrhnul srabácky. Se bojí normálně.
A jdu za dětkem. Tak já nevím, co to mělo minule znamenat, ale já jsem tam došel. Jsem kousek vodní. Prčic. Já mám pořád pocit, že je to něco s tou nataženou hlavou. Magické síly přírody nás spojily, bla bla bla. Tady máš dárek. Jo, nějak. A zase pytel s 22 korunama mi dal. Tak jako dobrý, no. Kde je drák? No, konečně. No, tak to bude asi moje smrt. Musím na to nějak přijít. Vím, že když to hrál kámoš, tak toho drak zabíjel, protože on to neuměl, i když jsem mu radil. Ale já jsem nějakou náhodou na to přišel hned, na tu taktiku. Čekat, možná to bylo, že musím být úplně u něj, ale ne tak, aby mě mohl odkopnout. Takže to asi nepůjde. Tak teďka nic mu nedělá, moc takhle. Ale. No, ale to nevím, jestli jsem to takhle dělal teda. To ne, já jsem se musel hejbat. A je po něm, no, úplně jednoduchý. Tak jsem našel ještě lepší taktiku. Hej, jo. Jak to, že mám hnusný meč? Jak to, že nemám tenhle? On mi ho ukradl, ten drak. On mě zabil a okrad mě? Drak mě okrad. I ten klíč mi sebral. To je parchanský drak. Dej se meč, 95 korun. O, 145 mám. Klíč můj. Taká protekce. Léčeníčko, kradeníčko, který je k ničemu. Virm. To je asi to koukání jenom do těch nepřátel, nebo do soupeřů. Protekci taky nepotřebuju. Takže tohle všechno můžu vyměnit za životy. Že jo? Krást nepotřebuju, už to nežijou. Koukat nepotřebuju, nežijou. Protekci nepotřebuju, nežijou. Takže to všechno vyměním za životy. No, takže teď už můžu... To musím mít zase takovou dálku. Teď už můžu v klidu jenom všechny pozabíjet. Já tam došel. Dojdu přes půl mapy opravdu i přes hory a přes doly. Tak, tady si doplníme. Bude to chvíli trvat. Takže to máme jeden život, ještě dva. To už bych sice nemusel, ale když už jsem... nemusel, tak já si zatím zajdu sem, tady to vyvraždím, oni mi uberou, pak si doplním další život a to mi doplní energii. No a tím pádem teďka už stačí jenom všechny. Já vlastně nemusím úplně všechny vyvraždit, já musím najít jenom ty klíče. Zapíchnu. Sakra, na špatnou stranu. No někdy u některých těch matů, třeba u tohle, jak se rozmáchnu, tak já se vlastně rozmáchnu zleva doprava. A když on je za mnou i přede mnou, tak nejdřív to zapíchne toho za mnou a potom toho přede mnou. Takže vlastně sekám na jednu stranu, ale zabijím je na obou. Tak, tady máme Virma. Tohle ještě vyzkouším, jak to vypadá.
Taky. Takže, tady máme něco, co jsem chtěl zkusit. Toto. Co to udělá? Ty kouly vidění. S tou můžu někam jít. A podívat se třeba sem, jo. Se tam podívám a co... Jo, tam uvidím, co je za poklad. Klíč je tam, hele. A další koule vidění. Ale vzít si to nemůžu, že ne? To už bych chtěl moc. To není koule braní, ale koule vidění, jo. Aha, tak už víme, k čemu to je. Tady si doplním další život, teda. Za to vyměním ucho. Počkat. Protekce byla nejlevnější. Bych to již tak prodal, když já si nepotřebuji nic kupovat. Takže tam si seberu ten klíč. Potom bych mohl použít další kouli vidění, prohlídnout něco, abych tam nemusel zbytečně chodit. Nazbírám ty klíče. Je teda škoda, že ty nepřátelé tak rychle umřeli, jo, a nestihli nic sebrat. Ale normálně bych všechno vymlátil, protože to je zábava. Tak, ještě mi chybí jeden život, to asi teďka doplňovat nebudu. Takže na to kašlu, ale mohl bych si to uložit. Já si to ještě pro jistotu uložím. No teďka už to nespadne, to je jasný, jo, když si to ukládám. Ale tak jako pro jistotu, kdyby náhodou to porušilo všechny zákony. Takže já si zajdu sem, tady víme, že je ten klíč. Tady to vyčistím. Bažina, jo, už. Ježišme. Ten tady ještě nebyl. Může vysávat, anebo když mám málo, tak mě potopí do bažiny a je po mně. Nebo nejenom, když mám málo. Když zkrátka dlouho před ním čekám. A dlouho bylo, že jsem... neutíkal, ale máchnul do něj. No. To byla zásadní chyba. Tam nesmím být před ním. Čekat. Musím se furt hejbat a vždycky jenom jednou do něj seknout a pak zdrhnout. Nečekal jsem teda, že mě potopí takhle s plnou životností, ale myslel jsem, že mě dodělá jenom, když mám málo. A jak tak koukám, tak mě potopí s plnou. I když, no, měl jsem plnou. No. No, takže musím takhle. Vždycky ho vzít po palici. A utíct po palici a hned utíkat. Nemůžu dvakrát po palici. No, jich tady taky docela dost. Já jsem teda čekal, že tady budou ještě normálně džungláci. No je to možný, to je parchant. Tak tohle jsem nečekal teda. Já už myslel, že to mám v kapse tu hru. Já budu muset jít pro životy normálně. No jo, tak to bude těžší, než jsem si myslel. Ještě takhle šahá, když na mě šáhne tady tou větví, tak mě takhle bude vysávat. Musím se z toho dostat. No kolik jich tam je ještě? No radši, když jde nahoru teda. No konečně. Tak druhý klíč. Koule, vidění, léčení. A lítání. A cože je tohle? Jo, to je to koukání, kradení, lítání. Lítání jsme ještě nevyzkoušeli, že vyzkoušíme. Nebo lítání. No, lítání. Takže, tady máme lítání. Ne, nejdřív se podívám, kam poletím vlastně. Za dětkem bych mohl zase něco dát. Tak já se podívám třeba sem. Hodně peněz a další klíč. Léčení ucho. Tak tam chci. Tak a teďka použiju lítání neboli změnění se v ptáka. Tohle.
A teď můžu lítat podle mě po celé mapě a hlavně bez zdržování. Čekat sem. Že přes hory to nejde pomalu, protože letím vzduchem, takže všude stejnou rychlostí. Tady mají klíč, takže tady budou zase na mě zlí. To vypadá na obry. Že na vás jsem připravený. Už jsem skoro si myslel, že to budou všichni. Au. Jsme si nedomluvili. Sakra, vždycky jako trvá, než přijde. Že už skoro vyhrávám. Udělám vítězný postoj. Teď přijde další, já vím. Teďka už mě neoblbnou. No já ho trefil, ale ono to nezapočítalo. Taky nezapočítalo. Když je to v nějaký tý mezifázi, tak to vůbec nepočítá, jako že ho trefuju. Tak. Pak další. Teď jo. Když z něj lítá krev, tak je to dobrý. Bych mohl zkusit třeba jiný chmat. Sakra. To není dobrý zkoušet jiný chmaty. Tak. Tohle je nejsilnější. A je to. Tak, máme tady třetí klíč. Ucho, léčení, třetí klíč. Prach, já mám maximum peněz, já už tady musím nechat 15 korun. Ještě bude určitě trojúhelníkový klíč. Už je tady šišatej, kulatej, hranatej. Takže já mám hrozně moc peněz, takže co kdyby jsem šel k tomu healerovi, to by mě jenom vylečil. Nejdřív jdu za dětkem, ten mi něco dá určitě. Potom bych se mohl změnit v ptáka, dolítnout, nebo dolů k tomu donatorovi. Jo, něco mi dává. A dal mi 30 peněz. Teď já nemám už kam to dávat. Hele, on mi to dal nad limit, 180 mám. Tak. Teďka dáme si tady lítání. Počkat. Jak to, že... Co to mělo být? Když jsem byl u dětka, dal jsem lítání a objevil jsem se tady. A nemám lítání? Tak dobře, no asi jsem jdu doplnit život. Ale bylo to nějaký divný, asi bych si to měl zase uložit. Obětuju za to třeba ucho. Doplníme život. No, potom koukání už nemám. Mohl bych jít utratit nějaký peníze za ty donaty. To jo. Jenže tam jsem chtěl doletět tím ptákem, no. Tam pěšky nepůjdu, jo. Cestou něco vymlátím. Dal bych mu třeba 20. Za 20 by mi něco mohl dát. No. A mám tady dávat ještě další život? Asi jo, radši. Nebo pak zase se na mě zasekne nějaký něco jako drák. A zase bere mi všechny životy. Na konci je tam taky boss. I když toho bosse jsem taky zabíjel úplně jednoduše. Zase mečem ze zhora dolů. Je úplně jednoduchý. Ale po té, co mě vyškolil drak, tak teda nevím už, no. Jo, takže teďka to vemu doprava. Cestou tam něco vykuchám. Akorát já bych, nebo počkat, já bych mohl jít nahoru, koupit si tam tu kouli, se kterou vidím. Nebo i ty talismany bych si mohl vzít. Sice nevím k čemu. Ale když mám dost peněz, tak můžu nakupovat. Takže já jdu nahoru asi.
Abych mohl ještě tamhle vpravo dole na té bažina, na to jemu nahoru. Utratím peníze, potřebuji utrácet peníze, protože už jich víc neunesu. Jenom dědek mi to nacpal ještě, kdo ví kam. Takže já půjdu semhle. Tady si koupím něco kouzelnického. A to. Kouli. Prodám tohle. Koukání k soupeřům. Koupím si talisman za pade 2. Pade 2? Co to je za výraz? Tak si koupím oba, když nevím k čemu. Prodám koukání. No. Tak, tady už hrát nemusím, tady nic nenakoupím, ale můžu se tam podívat. Že bych šel k healerovi, já mu dám 20. Nepotřebuji sice léčit, ale dám mu 20, abych viděl, jestli mi dá něco jiného než heřmánkový čaj. Tak. Aha, takže mě jenom vylečím. Super. Tak ještě bych měl zajít k tomu healerovi dolů, myslím. Nebo do toho hradu. Tam bylo něco, že mám taky dávat donaty. Ale tam možná mi dají ještě něco. Jo, tam mi něco dají právě. Kromě toho léčení. Já se teda podívám. Podívám se třeba sem. Hele, tady bude čtvrtý klíč. Takže já tam rovnou jdu. A to je poslední klíč. Pak budu muset jít s těma klíčema do toho prostředka. Takže já už ani... Ale jo, ještě si chci donatenout ty věci. Něco, chci vědět, co dostanu. Asi nějakou magickou věc, jenom. Nic zvláštního bych řekl. Ježišmarja, pícháci. A 3 dokonce. A teďka už by měli umírat na jednu ránu, ne? Ne, pořád jsem slabý. A já mám určitě XP. Já jsem si je neproměnil. Co ten tam číhá? On se tam seknul, ne? Jo, on leží, aha. Já už myslel, že je to asi nějaký zaseknutý. Tak já ty jaké... Já nemůžu došáhnout ani, tak jak vás mám zabít jinak. Blbě. Sakra, potřebuji sílu. Samej krvotrysk. Ale oni už další nejdou, hurá. To jsou hrozně otravní tyhle ty na dálku. S těma kopíma. Tak. A tady všechny klíče mám. Tak. Já se teda teďka ještě podívám. Já myslím, že musím v úplňku jít na ten prostředek, nebo... Ne, počkej, já musím jít do Stonehenge, nebo já nevím. A zjistíme to. Sakra, mi zase došel čas. Tak teď. Něco tady šoupnu tomu kouzelníkovi. On mi za to dá nějakou volovinu určitě. Tak, dám ti taky 20, tam tomu to stačilo, tak tobě to musí stačit taky. Enduranci mi dá, hele. A co když ti to dám ještě jednou? Jo, počkat. Ten mi to minule sundal, ale to možná jenom proto, že jsem mu dal málo peněz. Tak já mu dám znova, já mu nedám 20, aha, tak to už mu radši nedám nic. I když on neřekl, že jako je kvůli tomu, že jsem mu dal málo, takže mi to sundal. On řekl, že je nějaká boží síla, nebo co? Jak to se mnou vůbec vypadá? Mám hromada životů.
peníze skoro žádný tentokrát. Já se vyléčím. Ne, nevyléčím. Třeba ještě tady budu nocovat. Samozřejmě budu, takže se vyléčím ještě tím nocováním. Tak já jdu nejdřív do Stonehenge. Myslím, že tam mám dát ty klíče, nebo ne. Asi sem mám jít. S těma klíčema. Tady mi to říkalo. Takže já jdu sem. No a tady bude boss hlavní. Jsem na to zvědavý teda. Asi jo, minule mě to sem nepustil. No jo, to bude ono. Jo jo, to je ono. Tak. Au. On ještě mě chce zbičovat. On je takhle blbě ve vzduchu, že já nevím, na jaký úrovni ona je. Jestli do ní sekám nebo ne. Ježiš, ona mě nějak grilluje. Hrozně rychlá, že já nestíhám. No, jsem nechtěl tohleto. Ježiš Maria. Už blikám. Jak to, když jsem šel pryč? Mě upražila do černa. Jako tady něco mám jako použít. Nevím co, doufám, že mě to tady zase nepovraždí jako s tím drakem. Počkat. Neměl jsem náhodou 4 životy. Asi to radši uložím teda. Ještě jsem se divil, že mám tolik životů a teď mám najednou málo životů. Doufám, že je nebere po dvou. Jdu na ní. S těma lehkýma nepřátelema, mezi který počítám i tohohle, mám nějaký problém tentokrát. No, sice. Já nevím, co se to tady děje. No, to se divím, že mě nechala teďka. To je parchant. Teď se nedá nic dělat, ani utíct. Je hrozně rychlá. No. Ježíš, ještě na druhou stranu, no tak teď už vůbec nevím nic. No, je tuhá. Uf. Dokázal jsem svoje dovednosti a schopnosti proti strážci. Dostal jsem Moonstone. Měsíční šuter mám teďka. Tak, bych měl mít tady u sebe. U sebe mám měsíční šuter. A to si přesně pamatuju, když jsem to takhle hrál. Teď jsem dostal tady ten šuter a co s tím, sakra. No a myslím, že musím jít do tohle Stonehenge, ale když bude úplněk. A tím to dohraju. Protože teďka se nic nestane. Teďka můžu normálně si tady doplnit život. Když jim něco dám. Takže tohle nic. A nebo musím ukázat na ten Moonstone. Asi to jsem taky mohl zkusit. No. No, to mi doplnilo život. Já mám hrozně moc expů, to si ještě vylepším, i když už je to na nic. To jsem si taky mohl vylepšit dřív, než jsem šel na toho bose. Dát si tady enduranci. Pak si dát sílu.
A ještě sílu. To bych seknul dvakrát a bylo by po ní. No, a teďka tam vlezu teda a ukážu na ten Moonstone, ale to podle mě nepůjde. A teď ještě, když se hraje s těma ostatníma hráčima, tak oni mě právě můžou napadnout a sebrat mi ho. A nebo tím kouzelným svitkem, tím uchem mi ho ukradnout. A jít to dokončit voní. No, takže to nejde. Takže já tady musím opravdu čekat. Až bude úplněk. Až to bude věštit do dalšího dne úplněk. A nevím, jak tady mám jako jinak čekat, než že tady budu čekat. To znamená takhle chodit, dokud mi nedojde chození. Možná nějak se to může i odmáčknout, mezerník je tohleto, no. Ale když bych to tady někde něčím nějak jako přeskočil ten den, asi nejde. No a když to takhle, nebo možná nějakou klávesou to jde, no, další den není úplně keště. Teď si představte, že neumíte ani slovo anglicky. Dostanete se do téhle fáze. A ono, i když umíte, jo, tak vám to stejně tady neřeklo, jako jděte o půlnoci do Stonehenge s měsíčním kamenem. To neřeklo. Tak co teďka má člověk dělat? No ale přesto vůbec nechápu, jak jsme na to mohli přijít. Protože my jsme vůbec nevěděli, že tady ten úplněk, co teďka ještě úplněk není, na to má nějaký vliv vůbec na něco. Takže to byla zkrátka náhoda, že jsme tady tak dlouho bloudili, až jsme prostě náhodou za úplňku vlezli do toho Stonehenge a bylo to. Tak pořád ještě nic. Jo, počkat, já jsem chtěl ještě vyzkoušet, že když půjdu takhle domů, jenže domov je tamhle vpravo nahoře, to už nestihnu. Takže mě to vyléčí. To mě vyléčí, to ještě musím zkusit aspoň. Jestli to potom propásnu díky tomu. Kolikže mám životnosti? Plno, že jo? Jo, mám plno, takže si musím jít ubrat. Znamená sem. A pak vlezu do domova, do domácí vesnice a tam mi to psalo, že mě to vyléčí, ale to teda asi jo, no. Jsem nevyužil nikdy. Místo toho jsem platil dědkovi, který mi dal hermánkový čaj. Tady budou pícháci. Ono se to seklo. Ono to spadlo dokonce celý, no, tak ještě jsem si to uložil. Sice nevím kde. Tak jsem to uložil před bosem. Asi, že jo. Takže já si na něj vemu větší sílu. Tak. Tak teď to, nebo to je vlastně boska. S boskou to bude rychlý. Tak pojď, čekám na tebe, teďka už se tě nebojím. Jau, jau. Jedna rána. Druhá. Třetí a je to. Tomu říkají boss, jo. Nějaký strážce Moonstonu. Lama. Tak, já si tady ještě zvýším sílu. Žádná endurance. To už nejde, jo. Já už nemůžu, mám maximální sílu. Tak endurance, no. A léčit se ani. A jo, se léčím, ať jsem tě lehčí. Tak já se jdu, já počkám, jsem se chtěl. Podívám se tady do toho, jestli to skválně spadne znovu, podle mě ne. Teďka to normálně půjde.
Aha. Tak ono to nepůjde. Sakra. Tak to je zajímavý. Tak už tam nepolezu. No. Tak to je asi nějaká poškozená verze. No. Dobře. No, byl jsem si jistý, že to nespadne, no. Takže jsem si to neuložil. Tak aspoň po třetí uvidíme bose. Potom si to radši uložím už. Možná. Tak pojď. No, takhle jsem to zase nemyslel, jo. Jau. Já nemůžu nic dělat. No, tak to není dobrý. Au. Mrcha jedna. Tři rány do ní stačí. Ona mě tady umlátí. Teď už to mám dávno vyhraný. Co mi to tady dělají? Ježíši Maria, já měl... No ono to žere po dvou životech normálně. Víc jsem neměl nula. Tak si to načtu ještě jednou. Tak nejdřív na mě dělá podvody drák. Potom na mě dělá podvody tohleto. Kolik mám životů? Dva. No, takže mě zabije a sežere mi dva životy. A ještě takhle nepoctivě mě zabila zase. Tři rány a je tuhej. Slavný strážce. Teď tři hodiny budu čekat na to, až konečně se mi podaří za úplňku tam dopravit ten Moonstone. Pak mi to tam napíše nějaký, nebo nakreslí nějaký obrázek. Tože ještě žiješ. Co je? Co dělá? Teď měla umřít po třech ránách, ne? No, ne, nevím. Nevím, co to tady na mě zkouší, ale radši si to tentokrát už uložím. Tak. No. A teďka já potřebuju... Nepotřebuju tady už bojovat, ale potřebuju rychle jako protočit ty dny. Takže to bude možná rychlejší tady chvíli bojovat, než tam chodit dokola furt. I když nevím, teda no. A nebo kdybych šel do hradu, něco tam vymýšlel. Au. Tak takhle mě může rozšlápnout. To jsem chtěl ještě ukázat právě, jo. A teď už mě zabít nesmí, protože mám poslední život. Ale další den, jo. No prčic, tak to už tam nejdu. Jdu si tady vykřesat novej... Nebo počkat. Žádný křesání nebude. Já jdu tady do baráku. A když z něj vylezu, ale tak to mi nesežere celý život, celý den. Tam vlezu, vylezu a ještě hraju. Ne, dobrý, tak tady to můžu protočit ty dny. Dobře, takže vlezu do baráku, vylezu, další den. To je mnohem rychlejší. Tak, pořád to. Špatný den, úplně jak potřebujeme. Přemýšlím, jestli tam byl ještě nějaký nepřítel, který tady nebyl ukázaný, na kterýho jsem nenarazil. No, připadá mi, že asi ne. Asi už tam byli všichni. Jo, kladivou oni tam nebyli ještě. A na nich to možná padá. Sakra, teď jsem si nevšiml, co tam měl být za den. Ale kladivouni to jsou ty samý jako sekeráci nebo kopiníci, akorát, že mají kladivo. Ale jinak z příšer bude asi všechno. Tak teď už musí být úplně k ne. No furt ne. A tohle to ukazuje další den, co bude, takže... Ale to asi stačí. Ježíš Maria,
On nebyl úplněk. Co to zase na mě zkouší ta hra? Tak já nevím, já jsem nějak přeskočil, tam bylo, nebo já nevím, nevím, nerozumím tomu. On je trošku šíšatej totiž ten měsíc. Takže to vypadá jako, že už byl kulatej, ale nebyl. Nebo plnej úplněk. Ale on tam nebyl vůbec, takže nevím, co to na mě tady zkouší. Ježíš, takovou dobu. Nebo počkat. Ono se to asi vůbec neposouvá, ono se mi jenom ukáže. Já jsem furt v tom samém dnu, ne? A to by se asi nemělo ukazovat vůbec. Jdu radši pryč. Já tady možná stojím jenom na místě, ale měnilo se to? Tak já nevím. Já tam nemůžu stát jen na místě. Ale já to uložím. Jsem tady připravený, když tak. Skočím si tady do bažiny. Normálně tam umřu asi. Ale já bych spíš chtěl vidět ty kladivouny. Ale tak uvidíme. Když mě tam zabijou, tak si to loudnu. Ale je vidět, že už tady jenom čekám. Už bych jenom tábořil a čekal na úplněk. A ještě mi tam berou životy po dvou, ještě mi to na schvál padá. Všechno proti mně. Ale stejně to dokážu. A teď mě zase... Ježišmarja, košťaták. A já mám teďka extrémní sílu. Já jsem si ani nedal další sílu. Já jsem si nedal další sílu po tom bossovi. Co to na mě zkoušíte? Nevíte, že mám extrémní sílu. Tady už se to trošku zpomaluje teda. Už je znát. Otázka je, jestli by se to na něčem jiným než Amize 500 nespomalovalo. Taky nesmím stát na jejich úrovni, nebo mě rozmáznou, nebo odpálkujou takhle. Odpálkovali dostkrát teda. Ještě sice neblikám, ale už blikám, sakra. Já umřu. To jo, já jsem začal blikat a dal mi jednu ránu a je po mně. A to je po mně úplně, ale. No. Nemůžu si dát tady protekci. Já to prostě... Hele, teďka je úplněk. To si dělaj strandu. To je naschvál. Dobře. Chtěli jste to? Ne, já si nedoplním. Já vím, že bych si tady mohl doplnit životy a pak to krásně domlátit. To jsem byl tady, že jo? Ano, ale já to udělám jinak. Já si tady dám totiž větší sílu a domlátím je raz dva. Jo, ono mi to vlastně nejde, no. Nevadí, já si tady dám větší výdržnost a domlátím je raz dva. Pár košťatáků, to přece zvládne každý. A pak bude úplněk a konec hry. A je to. Se seknu do kolena. Ale je docela výdržnej teda. Seknul hodněkrát. Tam nevidím. A nebudu sekat do kolena, tak ho praštím. Chtěl jsem říct po palici, ale on tu palici má trochu vysoko. Mě netrefili ani. Promáchli oba. Což se teda divím. Cože? Dva zásahy ze zhora a žije. Cože?
Třetí zásah ze zhora. To není možný. Já si zase umřu. A to opravdu budu muset udělat nějak srabácky. A doplnit si ty životy. Já to nedodělám. Když, no, tak jedna rána je po mně, tak to už nejde. Mě rozmázli pěkně teda. No. Tak takhle by to nešlo. Opravdu musím na to pomalu. Já bych na to mohl jít taky tak, že půjdu... sem. Tady si vemu ty životy, nechám se tam zabít. A budu počkat. Musím něco nabídnout zase. Hele, jdu tam. No, teďka tady nabídnu, ale tohle, to, co předtím nešlo. A ono to nejde furt. Tak asi musím až ten druhý den, no, kdy. Protože teďka mi to jenom věštilo, že příští den bude úplněk a teď ještě úplněk není. Tak teď podle mě je úplněk a příští den bude taky úplněk. Takže teďka se můžu. A nejde to. No tak já nevím, co s tím. Tak já to nemám dávat sem. Já to mám dát dětkovi možná. Možná to mám dát někomu úplně jinému a zbytečně tady čekám na úplněk. Má s tím vůbec ten úplněk co dělat? Možná ne. Já jsem si myslel, že jo. Takže bych to donesl tam tomu dětkovi? To je blbost. Proč bych to nosil dětkovi? Já myslel, že jsem to měl donést do Stonehenge. To se mi nezdá. Co tady? Musím mít všechny čtyři klíče. To jste nějak trošku mimo, ne? Když jsem tam dávno byl. Tak já to dám dětkovi. On to nevypadá, že to chce. Endurance mi dal. No to je hezký. A dětku, já tady mám tohle, Moonstone. Jo, to vím taky, že se nám stávalo, že když jsme zajeli na ten Moonstone, tak to spadlo, ta hra. A nemám tady mít všechno vymlácený a potom teprve jít do Stonehenge s tímhle. To pak nemůžu udělat, když mi to tamhle padá. To je taky možný. To je ale blbý. To teďka už nejde. Já si to uložím. Já jsem v háji. No prostředka nesmysl. Dědek to nechce. A já si pamatuju, že to má být Stonehenge. Sem přijdu. O půlnoci, teda... když je úplně, kliknu na to a je konec hry. No, a prd. Proč se to znovu objevilo? No. A nemám na to kliknout sám. No tak já jsem skončil. Protože já to tady nemůžu vymlátit, že jo, když mi to tamhle na tom padá. Určitě u těch kladivounů. Si tady můžu maximálně tak doplnit život. Tímhle třeba. Takže to nevím, co s tím. Asi můžu ještě zagooglit. Ale já si pamatuju, že to bylo v tomhle Stonehenge. A
v úplňku, nebo možná ani ne. To je blbý. Já bych to rád klidně ještě všechno vymlátil, ale když to nejde. Můžu ještě takhle rovnou jednou? Aha, ono mi to dá jenom jednu tu animaci, ale potom, když kliknu na další magický předmět, tak si za to rovnou doplňuji bez animace ty životy. To je parádní. Tak, mám plno životů, no a teď ještě tohle bych chtěl. No, to už bohužel ne. Tak to jsem třeba nevěděl za celou dobu ani před tím, co jsem to hrál. Jsem vždycky, když jsem chtěl tři další životy, tak jsem to dělal takhle na třikrát s tou animací. Si to ještě uložím. Trošku si zagooglím, ale myslím si teda, že... Tady ani nejde nic, jen tamhle doprava, do toho města bych mohl jít. Tam to ale taky, tam vůbec si to nepamatuju, že bych tam měl chodit. No, to je prostě nějaký divný. Podle mě to mám všechno zničit. No, to se nehnu, ale... Když tam půjdu, tak to spadne. To je škoda, sakra. To ještě jednou tam zkusím jít. Já zkusím jít jinam. Jestli náhodou někde jinde nebudou ty kladivouni, že bychom viděli, že to jíma není. Je to jenom tím místem. To nám sice nijak nepomůže, ale uvidíme. No. Jestli to spadne i teď. Takže teď to asi nespadne, protože tam nebudou kladivouni. Budou bobři, nebo kopiníci, nebo sekeráci. Hele, kladivouni. Ta kladivounama to není, to bude tím místem jenom. No, nechte toho. Tak, jedna ráno do kebule. Umřel ten na druhé straně. Co to má znamenat? To se rozmách tak mocně až na druhou stranu. No, ale každá rána mě stojí. To rozpůlil. A vlastně budu asi půlit. Stejně už asi větší sílu mít nemůžu teda, no, ale já se z toho nedostanu teďka. No proč se ještě sekám takhle blbě? Co vím, že ještě žiju, oni mají tupý kladiva, tak mě to tolik nebolí asi. A navíc mám enduranci od dětka ještě. Teď už mě to bolí. Neblbněte. Už tam byly jenom dva. To je vždycky, když už jsou tam poslední, tak mě dodělají. Počkat. Jo, já už to chápu. Ono to píše half moonstone. Takže poloviční měsíc musí být. Že by byl po každý ten Moonstone jiný. A vždycky jsem musel čekat na jiný ten. Takže ještě mám šanci, že to dohraju. Teďka byl nějaký menší než poloviční. Tak já si tady ještě zabojuju. Pak jdu do Stonehenge. No možná to ještě vemu přes něco. Protože než se dočkám zase polovičního měsíce, tak to bude trvat. A ty jste tady tři, když vás tam byli už jenom dva. No tak když budu sekat takhle nahoru, tak asi to nepůjde. Tak, hotovo. Dobrý, no nic. Tak aspoň exp, no. Tak co, den furt stejný, takže já si jdu ještě bojovat. Budu toho litovat, já to vím. Čekat sem bych mohl. Nebo tady to je to padací, já myslím, že to padací bylo tam.
ještě dál, tak já půjdu radši sem. Já riskuju. Neměl bych tam jíst. A do bažince mi nechce, takže já jdu radši sem. A pak už jdu rovnou do toho Stonehenge a tam budu nějak čekat asi. Ježiši, zase mě chce rozskočit. To je všechno. No, takhle by to mělo vypadat. A hele, a prachy. Tam je další exp. A... no, to je nějaký skoro celý měsíc. Já už jdu tam. Takže půl měsíc, jo. Tady teda počkám chvíli, než dojde tenhle den. Už je načatej. Tak. Ono to nevypadá, jako že by byl půl měsíce. Tak když tam teďka vlezu. Hele. Dokončil si úkol. A i to nebyl vůbec půl měsíc. Tak jako byl, jako, tak teď nevím. Byl kulatej, ale za ním je ještě kus místa, takže proto jsem říkal, že je šišatej, což je divný. Že jako byl úplně k teďka asi. Nebo nebyl, nebo co teďka vlastně bylo. A teď nebyl ani ten kulatej. Že by to brali jako poloviční měsíc. I když nebyl úplně přesně. No, a to je celý. Teď bude ještě video, ne? Nějaký. Nebo video teda, no, tak animačka nějaká. Jo, bude, myslím. Nebo ne? Určitě jo, když byla na začátku, musí být i teď. To je zákon. Ceremonie začne. Na to, že mám zrychlený čtení na 800% z disketovky, to teda trvá dost dlouho. A teď to myslí. Takový kamínek, taková kulička. A myslel, že to pořádnej shooter. Tak jim to tam donesu, tady máte shooter. Zachránil jsem svět. Ne? Tancující ženy. Dostanu bleskem do hlavy ještě? Jo. Jsem si říkal, že tam něco chybí. Hm? Ono mě to nacuclo. A stalo se ze mě souhvězdí. Souhvězdí rytíře. A pohádka o Moonstonu a odvážnosti rytířů, kteří bojovali z jedné generace do druhé. Konec. No závěr nic moc teda. A teď to musím dohrát ještě jednou, získat znova ten Moonstone a zjistit, jestli bude taky poloviční anebo jiný. To by mě zajímalo. A že bych musel čekat na jiný čas. V tom Stonehenge. Bčko, a to už mi ukáže jenom hlavní menu, že jo. No, tak to by byl Moonstone. Perfektní hra, kterou jsme pařili na mize. Vůbec jsme nevěděli nic. I teď jsem nevěděl vlastně co. Jenom jsem tak tušil, co se s tím má udělat. A zase snad budu se podívat na to video, v jaký fázi jsem tam vlez, teď. Já jsem čekal na poloviční měsíc. No a přesně poloviční nebyl. Buď byl kulatej, anebo byl takovej skoro poloviční. Ale asi to stačilo.
No tak za mě perfektní hra. Je škoda teda, že ty nepřátelé tak rychle umřeli, protože většinou si pamatuju, že tam chodili všelijak. A měli u sebe hlavně daleko víc věcí, že já jsem je okrádal, oni okrádali mě. Takže to bylo takový ještě víc zábavný. A teďka, když oni všichni umřeli, on je tam asi pozabíl drak, jak jsem tak po voku koutkem voka kouknul, tak mě vždycky spražil. No a vlastně nic nedokázali ani mít, ani se pořádně nemohl ukrást. No. Ale zjistil jsem zase něco, co jsem nevěděl, že mě dědek přemění v žábu a potom nemůžu chvíli pár dní nic dělat. No, taky zajímavý. Ale že mi může něco i dát. Nějaký ty schopnosti a potom i peníze. Pak jsem zjistil, že ten chlápek v tom pravém dolním hradu taky mi něco může dát. Ale hlavně, že mi může jaký něco sebrat. To jsem teda nečekal. Pak jsem vyhrál v kostkách, to bylo taky super. I když si sečteme ty prohry a výhry, jak jsem byl asi na nule. No, na draka jsem zkoušel teda taktiku, na kterou jsem teda nepřišel. No, teda nepřišel jsem na tu můj starou taktiku, ale přišel jsem na nějakou lehčí, kde vlastně vůbec nemusím nic dělat a jenom sekám. On mě nezabije a já jeho jo. No a teď si vzpomínám, že myslím, že jsem to dělal nějak tak, že jsem píchal nahoru vždycky tím mečem jemu do hlavy. Ale musel jsem furt utíkat. Nahoru a dolů jsem utíkal a vždycky jsem ho jednou píchnul. No a teďka jsem to udělal úplně jinak. No. Nevím teda, proč mě zabil úplně. Podle mě asi taky bere dva životy najednou, jako ten strážce, ta ženská, toho Moonstoneu. Tak to mě trošku vyděsilo teda. No a potom mě vyděsily všechny ty pády té hry. Že? Nejdřív se mi to seklo, že jsem zmizel. A potom tady mi to padalo v tom jednom místě. No ale ještě jsem si to začal ukládat, takže pak jsem mohl navázat. No. Takže za mě parádní hra, každý ten nepřítel se chová jinak. Kromě těch kopilníků, sekerníků a kladivounů. To jsou vlastně stejný nepřátelé, jenom jim dali jinou zbraň. Ty kopíníci se trošku lišejí od nich, protože mají to kopí delší, jsou nebezpečnější. Na ně vlastně platí jenom buď seknutí po hlavě, když jsou blízko, když na ně došáhnu, anebo to propíchnutí. No a jinak jsou podobní. No a potom všechny ty různý nepřátelé, který mají různý útoky. A některý jsou dost nebezpečný, třeba ten bažiňák, že když stačí, že se chvíli nehejbu a už mě potopí s celou životností. Ty další už jsou trošku lepší, že mě takhle celou životnost nevemou. I když můžou, ale jenom když jsem nepozorný. Jo. Třeba ten vobr, že mě rošlápne a podobně. Tak. A zase na druhou stranu, já tam mám hromadu různých útoků, který můžu používat. Protože ty útoky se používají tak, že já koukám jedním směrem a potom držím tlačítko a dám do nějaký strany, anebo šikmo. A do každé strany nebo šikmýho směru to udělá jiný útok. Ale v té hře vlastně to ani moc potřeba není, jo, protože většinu času, co jsem používal, tak je máchání po hlavě. To je nejúčinnější. A taky to má velký dosah. A potom propichování. No a všechny ty ostatní útoky vlastně jsou tam jenom tak jako podle mě trošku navíc. Ale vůbec to nevadí. Když chci, tak si je můžu použít. A když nechci, tak používám dokola furt jenom tady ty dva. Ale nějak extra mi to nevadilo. No. A je dobrý, že je to vymakaný i tak, že když se je nějaký ten útok, se kterým se musím pořádně rozmáchnout i dozadu, tak když tam vzadu někdo je, tak já ho tím zabiju. A nemusím se otáčet za sebe. Což je nejvíc vidět u těch krytrsáků, těch chlupatých koulí. Takže já chci sekat dopředu a jak se rozmáchnu, tak zapíchnu toho za sebou. Ale tím mi to zruší samozřejmě ten útok, takže už se musím rozmáchnout zase znova. Takže když jsou za mnou tři, tak já se třikrát rozmáchnu a zabiju tři za sebou, místo abych seknul jednou do toho vepředu. No takže podle mě pěkně propracovaná hra. Nejvíc se mi tam líbí, nebo ne nejvíc, ale taky se mi tam líbí ten pěkně zpracovaný drak. Ale hlavně to, že on ze začátku tam vůbec není, takže si člověk tak jako hraje a najednou se tam objeví drak, který tam lítá. Nejde přímo po mně, jenom tak jako trošku, anebo vůbec nejenom náhodně, těžko říct. A pak, když ho zabiju, tak už tam zase vůbec není až do konce hry. Takže to je super taková věc, která tam prostě pozdě přijde a když ji zabiju, tak už tam není. To je paráda.
No a ty smrti, jak oni můžou všelijak umírat a mě zabíjet, to je taky parádně promakaný. Trošku mi tam vadí, že v tom inventáři není nějaký větší popis těch věcí, co dělají. Musel jsem si vzpomínat. Ano, ale vlastně na druhou stranu, ono to bude v manuálu za prvý a za druhý, je to taky jednoduchý, vlastně, že to jde vlastně zjistit stylem pokus omyl, i když jako my dřív jsme to taky vůbec nevěděli. I kdyby to tam bylo napsané, tak to nevíme. A stejně jsme na to přišli, takže no, to vlastně není nic tak strašně jako záhadného. Ačkoliv třeba ta endurance, na to se přichází těžko, jo, když člověk neví, že je to výdrž. Takže když si tam čtyřikrát zvýším enduranci, tak to vlastně nijak moc poznat není. Když ještě do toho hraje to, že si zvyšuju životnost a to, že si tam beru brnění. Takže to jako zjistit, to je dost těžký. No. Já myslím, že my jsme to tam házeli jen tak nějak náhodně. Ale teďka už jsem trošku žil na tu sílu. Ale myslel jsem si, nebo ono taky záleží, na který nepřátel, oni jsou různě silný. A já si jsem zabíjel, myslím, že na jedno píchnutí ten krvotrysk, že jsem z nich dělal, ale to už nevím. To už asi ne. Asi ne, když to teďka nešlo. No. Tak jenom, že jsem je bral po hlavě na jednu ránu, no a to teďka šlo taky. Takže za mě perfektní hra. Škoda, že není nějaký pokračování, i když zase na druhou stranu víme, jak by to dopadlo. Kdyby to vzniklo dneska, jak je to 3D, úplně průměrná, obyčejná, zaměnitelná hra se vším. Mělo by to vypadat takhle, akorát že líp. A ještě to být delší. Nebo na jiný mapě. Úplně stejný, ale na jiný mapě. Je to sice trošku cukatý, ty boje a ty pohyby, ale jinak úplně paráda. Tak jo, tak to by bylo všechno k Moonstonu.